Kluci řekli, že to dám, takže vás vítám u 260. Vortexu. 260, to je strašně moc čísel. A jsem rád, že ho trávíme společně. Ahoj, kluci. Čau, kluci. Čau. Jsem ti to vzal, vej. Pojď, já jsem řekl. To říkáš. Protože věci, co říkám, já se vždycky hrozně chytí. Jo? Bude jak živa. Máma třeba tvrdí, že jsem vymyslel o co go. Že jsi to vymyslel? No, ale já jí říkám, že to je blbost. Můj otec tvrdí, že vymyslel Notoricky známý. To už jsme tady probírali, totiž tohle téma. Přesně. A já si teďka úplně nejsem jistý, jestli to bylo o co go, ale myslím, že to bylo o co go. No, já si to každopádně nevymyslel, takže vidíš, že to není pro mě příliš důležitý. Ale máma vlastně tak tvrdí, že jsem říkal, že jsem někdy prohlásil jako prostě jako teenager. Není to pravda, jo, mimochodem, jako že no. Už jsem říkal hrozný věci, ale tohle jsem vlastně neřekl, protože to úplně blbý, jo. A že jo, čau, Honzo. Čau. Čau. Nic, pohodě, jako vždycky to rozjedeš s čísle, že na začátku potkal. Že prej jako někdy jako říkala něco bla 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 a to já počkej, jak bych tak já nevím jako ani jak ona to říkala, jak se k tomu dojde, protože to jako byla nějaká moje odpověď na něco, co ona řekla. Jakože dejme tomu, že máma řekla, že prostě to neřekla, jo, tohle se shodneme oba, že to neřekla. Vole, teď jako všichni, prosím, už jsem se v tom ztratil. Ne, pojď, už se k tomu dostává. Dejme tomu, že by moje máma řekla třeba, že v roce 2050 už budeme lítat prostě na dovolenou na měsíc. A já jsem na to měl říct, na nějakou takovouhle jako hypotetickou sci-fi, větu, jasně. To už budeš prdět do hlíny. Fakt, jo, to jsi měl říct. No, ale to jsem neřekl, jo. Ale ne, protože jako bych se tady chtěl vyvinit z toho, jak je to drsný, protože chápu, že prostě v pubertě lidi prostě řeknou věci, ani neví. A takovouhle blbost jsem nikdy neřekl. Takže moje máma právě tvrdí, že jsem jako řekl, že bude prdět do hlíny a něco. A zároveň tvrdí, že jsem vynal o co go a že to pak ukradla Pepsi česká. To je ještě jako o tohle nabalení, to nevím, jestli jsem to říkal naposledy. Protože pak se to objevil na plakátech Pepsi. A já si to teda nespomínám ani, že to bylo na těch plakátech, ale ona to jako opakovaně připomíná, že se to tam jako objevilo a že lidem říkala, že jako ne, mi to Pepsi ukradla, ale jakože jsem to musel spopularizovat. Ale teď vlastně chápu, že možná měla pravdu, protože já si tu a tam všimnu, ne u teda tohodle, že tu a tam něco řeknu a pak to všichni začnete používat. Fakt. A já to pak vždycky jako přestanu používat. Takže no, to ani nebudem tady. Já vám například. Příklad chceš nějaký? Tak já jsem třeba přesvědčený a nemusíte mi to věřit. A to už je, má jako dlouhou tradici, že přede mnou se v Hápodu nepoužívalo slovo nicméně. A pak se tak nadužívalo a přešlo to až sem, že já jsem to radši přestal používat. Což já vždycky, když si všimnu, že se to slovo nějak začne hodně já používat. Tak vůbec nepřemýšlím. Ale ne, jako nemyslím, jako, že by mi to někdo ukradl. Já si myslím spíš, že je to jako negativní v tom smyslu, že jako tím ostatní nakazím. Aha. Ale já teda mám taky tenhle problém, ale ne jako u slov nebo jako termínů, který jako podle mě někdo jako nasává, takže dejme tomu, že třeba ty s Petrem by si nastřebával nebo s Honzou termíny, ale já zase jako nechtěně, nevědomky napodobuju způsob řeči, který mluví ten člověk, se kterým právě jsem. A že si to vždycky jako uvědomuju. No jako takovou tu jako intonaci spíš než jako slova, ne jako, že bych napodoboval jako jeho, rozumíš, ne, že bych ho jako imitoval, ale jako, že... Jirka prochází nějakým takovým obdobím. Jo. Jirka například si tady poslední tak 4 dny, každý den furt něco zpívá. Pořád, vždycky, když já něco řeknu, nějakou větu, Jirka ji zpívá. Jirka ji zhudební na nějaký motiv nebo na nějakou melodii známou. Jsem objevil prostě skrytý talent a zároveň i potenciál, který už prostě nechce být skrytý, který chce ven, chce se vydrat prostě. Chce prostě, aby jsme založili Vortex, co by hudební label, už tady byl nápad na herní studio, ale pojďme to přeskočit, to herní studio, pojďme udělat hudební label, pojďme prostě založit skupinu a pak herní výváři si od nás budou kupovat soundtrack. A je to. A zrovna podle toho, jakým jako obdobím a tématem budu procházet, tak zrovna jakou hudbu budeme schopný poskytovat. Že to bude různý, to nebude jako, že nějaký jeden No ale nejenom jeden konkrétní žánr, ale budeme prostě proplouvat jako eklektici úplně těma hudebníma proudama. Tak to, myšmaš 05. To byl takový výlet prostě do Jirkové hlavy. Já bych to nedělal podcastu, veď, aby nám tady nezudebňoval. A to tak může stát. Může se to, ale já se tady budu držet to. Já jsem si říkal ty poslední dny, jak mě na to upozorňoval. Ne, protože jsi mě na to upozornil, jsem si uvědomil, jako že to dělám jako dost, za... že budu na to dávat bacha, protože ale mě to líbí. Před tebou nemám žádný zábrany, samozřejmě to je něco jako před manželkou nebo před dětma. A tady zase jako vím, že by prostě lidi mohli omdlet, jako přitom jako to mým, hrozný, to není. Ne, je to jako fakt hrozný, ale no, prostě. Není. A to by se to teda líbí, jo, nebo se ho upozorňoval, ať to nedělá. Já se mu směju, takže se mi to líbí. Takže no, takže rozdávám radost, že jo. Jirka rozdává, takže jsem možná prodloužil termín. To dělá víc, nebo jako, když se jí to... Ne, já jsem ho nic neupozorňoval, ne? Nebo Jirka řík, ne, jenom jako, že mě upozornil na to, že se to děje. Mě upozornil ve smyslu, že toho mám nechat. Jaký ty máš zlozvyk lingvistický, hudební, co říkáš, co...
Co neříkáš? Takový výplňový slova. To máš smůj, výplňový no, slova? Že jo. Já taky. Co máš za výplňový slova? Pak prostě. Tak prostě? Ale to je takový, že to jako, někdy chodí, to protože prostě někdy se to objevuje víc, pak to mizí. A pak jsou samozřejmě takový ty nechutný slova, kterým se člověk směje, když je u někoho slyší, a typu kámo. Ale pak najednou Ježíš se přistihne, že to použil. Že? Takže pozor na tyhle ty slova, ty jsou extrémně nebezpečné. Já myslím, že by jako že ty, ne takhle, když se mluví o těch slovech, jako je prostě, vlastně a takhle, tak ty, co jako správně poukazují na to, že jsou jako vlastně hnusný ty slova, tak si ani neuvědomují, jaký nebezpečí nám hrozí, když se do jazyka vetře kámo. Kámo je strašný. Ani netuší. Kámo je fakt hrozný. To je velký mor. No jasně, a to teďka to se mi stává pořád, vždycky, když cestu a to je úplně, že, cože? To můžou říkat. A to já bych jim to nechtěl říkat, ale já jsem měl teďka se dvěma a ty tak kámovali, že si ani neuvědomovali, jak absurdně to zní, protože ty řekli kámo, když bych řekl pětkrát v jedné větě, tak to je hrubý nedocenění toho, kolikrát to. Některé ty věty zněly asi takhle. Kámo to, kámo, fakt kámo, jako to ne kámo, prostě kámo. To bylo asi tak jako přibližně jako podoba toho sdělení, když chtěla říct, že ne, že tam nepůjdou. Tak to znělo nějak takhle. Je to morno. No nic, tak to byl dnešní vidcast. Tak se mějte hezky a zbytek je... Ale já myslím, že teda jako podcast roku celkem jasnej, ne? Jsi 60. Ještě se furt bojuje, jo. No, ještě až do 5. nebo 6. tak nějak, to je tuším. No, 5. 6. 5. 5. 6. možná dokonce. 5. 6. dokonce. Ale my bojem prostě až do konce. Přesně, do roztrhání ducha i těla. Jako to říkal Kohák s těma vlasama, že bude bojovat až do konce. Je takhle. I když teďka mě někdo upozorňoval, že to prej říkal, nebo já jsem to říkal, že on to říkal, že někde to prej vypadalo, že už možná nebojuje. Ale já nevím, já ho tak nesleduju. Neviděl jsi jako Koháka někdy v poslední době? Ne. Ne, fodě, dobře. Tak... Já ho nějak nevyhledávám. Mě Jirku teďka výkon tady na začátku toho podcastu připomněl občas takový ty komentátory e-sportu, který když jako spustějí tu svoji kanonádu, snapy, to je prostě typický, takže jako rapujou. Říká, že prostě rapujou, protože fakt jedou. A Jirka, to je prostě kombinace nějakého volného toku myšlenek, nezastavitelný artikulace a to je boží. Prostě my jsme se dostali až ke Kohákovi. To je fantastický. Bože, ještě kam se dostaneme, myšmaši. Dneska se dostaneme daleko, si myslím. Dneska budeme hodně někde. To je možná témata. Škoda, že nás to omezuje. Myslíš, ta struktura toho vidcastu? No, jako já to tak neznamená, že... Ne, ale jakože... 260. Jestli náš prostě renesanční potenciál není zbytečně ne vyplejtvaný, ale takový jako zatlumovaný, jo, takový prostě jako zadušený tím, že se tady máme bavit o hrách a přitom bychom to mohli vykopnout a mohlo by to být úplně z ničeho nic o něčem jiným. Tak může, tak je to 260. díl, můžeme ho klidně změnit live a můžeme se přestat. Ne, teď to necháme, ale jako taková, dobře, takový podnět do budoucna, že jo, prostě. Dobře, on zase přidá. Tak už to tak máme vždycky, první 10 minut to je s tím podání takový, že se snažíš. No to je v našem podání, to není jenom Virkovi, my se tady přece doplňujeme. Ty občas jako koukáš jak na tenise, ale... Přesně, oni pak píšou, hele, je to jako v tom slunce seno, když se divím, tak aspoň zavřu hubu toho, protože pak všichni ty diváci píšou, že prostě Honza ani nestíhá, ten na to kouká, ten je chudák úplně tam nechce bejt, dělá ty výrazy, nesmíš dělat ty výrazy, tak jsme se to zase teďka několikrát bavili, to je prostě složitý, můžeš si jako vždycky něco myslet, ale nesmíš to dát na sobě. A teď mi řekl, že mám zavřít hubu a teď si budu zase říkat, že musím mít teda zavřenou hubu. No. Dobrá, takže tak začátek občas bývá, pak jako na konci no, se něco trošku takhle strhne, ale a to je dobře. To je dobře. Já myslím, že je to uvolněný, aspoň se takhle. Budeme to myšmašem prokládat mezi jednotlivými tématama, aby jsme furt udrželi tu křivku. Tak můžeme. Dobře. No, tak dobře. Tak si, co máme za témata? No, Jirka to řekl, témata, to je důležitý. No, tak já začnu. Máme témata. Máme téma. Dobrá, máme já mám kvíz. Já mám kvíz, kluci. A máme takový kvízeček před létem, před časem dovolených, takže já spojím příjemné s užitečným. Mám téma o cestování. O cestování. O skutečných lokacích z různých super, her, jasně. Které by, nejenom, že vás tím jako otestuju, vaše znalosti, ale třeba možná inspirujeme se navzájem a nebo i diváky, aby místo. Mohli někam vyrazit. To je hezký. A to se mi líbí, ten přesah, takový jako dovolenkovej, letní, je to se mi líbí. No já budu teda v tom případě ale hrozně nudnej. No tak to, ale jako... Bohužel, dělo, jako, to že nic jiného od Zdeňka nečeká. To, no, to, jsem jako, se zastavil, že to nemůžu dopovědět. No, tak to jako vždycky, ne? Newsu, co by agentura vydali opět zase nějaký svůj report o stavu videoher, konzolových her, mobilních her. Tady se podíváme na některý z těch grafů, na některý z těch poznatků.
Člověče, paradoxně ne. Ne. Příliš. Někde to jde i dolů. Někde to jde i trochu dolů, ale za to asi může covid částečně a tak dál, pokud se bavíme třeba, já nevím, počet odehraných hodin, nebo počet prodaných, dokonce i jako, fyzických kopií. I jako příjem z prodeje videoher. Mm. Malinko, drobně klesnul, ale jako fakt jenom procentě, myslím minus 22%, ale jsou to i takové ty věci, jako co hráči hrajou za hry, nebo hráli v minulém roce, třeba jaký mají pohlaví. Například. Tam jsem taky rozebíral. To nejde dolů, to se různě jako mění, ale ten... U mě je to furt stejný. Ten koláč je furt kolem dokola, prostě furt má 100%, takže akorát se přelejvají ty skupiny mezi muži, ženy a nebinárními, samozřejmě. Okay. No a různě takovýhle jako poznatky. Spíš to budou taky, jako vždycky narazím na nějaký bod, pokecáme, jak to vidíme, posuneme se dál. Rozhodně celých těch asi 67 stránek, nebo kolik má ta prezentace, tady vám tlumočit nebudu, těch čísel je spoustu, akorát bychom se do toho zamotali. Vezmeme jenom prostě nějaký zajímavosti a koukneme i třeba na nějaký trendy, které jsou tam popsané textově, ne nutně na základě nějakých grafů, co se asi bude dít v letošním roce, jak bude jiný oproti tomu loňskému a tedy. Takže takový jako výhled. Myš máš bude a je možný, že tady bude i nějaký rozhovor, ale to je trochu teďka otevřená kniha, protože nás čeká ve čtvrtek a v pátek výlet do Brna na Game Access a vůbec bych nevylučoval, že tam nějaký rozhovor či rozhovory, střípky rozhovorů nebo možná nějakou kombinaci, něco speciálního nabereme, co bychom vydávali nejen zvlášť, nejen v rámci nějakého Game Access videa, ale možná něco z toho injektujeme i do tohoto vidcastu. Čiju. To bude brát injektář. Já tam budu taky, tak můžete udělat se rozhovor se mnou. To je ale pěkný nápad. No. Což je dobrý. To i když já mám podobný nápad. Nenapadlo mě to teďka, chci zdůraznit. A nenapadlo mě to proto, co jsem říkal na začátku, ale už mě to napadlo před časem. Že byste potom, co tady říkám, vy dva chtěli udělat rozhovor s mojí mámou? Počkej, to je Inception nebo co? Teď už semínku bylo zasazeno. Volám paní Picassové. Myslím, že by to bylo vtipný jako. Rozhovor s tvojí mámou. Ty vám musím dát rozhovor s mámama nás všech, nebo otce. A musel bys to vždycky prodat, třeba rozhovor s ženou, která jako první v Česku objevila, že PlayStation bude úspěšná konzola. Ne, nebo... jako o nás rozhovor, jako, ale s matkama. Jako, že bychom se matek ptali na nás. Jako... Ale musel by se vždycky ptát, ten jehož matka tu je. No. Teda neptat, ten jehož matka tu je. Logicky, jasně. Takže my bychom vyspovídali tvoji mámu. Přesně tak. No to je perfektní nápad. To by bylo to je jako dobrý nápad. Mně to přijde fantastický nápad. Já bych jako vzal tátu, jestli by to šlo. I když moje máma je, no, tak Jirka má cool mámu, tak to Jirka potřebuje. Jirka má hodně cool mámu, no. No, ale to bychom musel asi pak prostě, to bychom máma bych musel autorizovat, co? Je tvoje máma na Hero Hero, nebo? Ne. Nemá nějaký jako cool pořád? Nebo ne. Škoda. No, dobrý, tak já bych si poslal. Naštěstí zase tak cool není teda. Bych mohl dělat report z legend prostě a technologie, auta, to všechno to by hrozně lidi podle mě zajímalo. A vůbec jako celá ta značka je vlastně jako dobrá. Potom je ta značka, se jmenuje, ta značka se jmenuje paní Picassová. A to je ale skvělý přece. To, já už jsem jí to vlastně vymyslel, už jsem jí to prodal. No to jsme stačí to jenom do toho naskočit, že jo? Ta paní Picassová. To už zní jako dobře. To skoro na úrovni takového toho časopisu paní domu, co se dřív prodávalo. No, nebo jak je Vlasta, že jo? No, ale tak, paní Picassová. To je dobrý, to já to nechávám procítit a to bych si předplatil. 7 euro? 5? Mami? Předplácím si bomby, ty jsou asi 5. Už jsi někdy slyšel o Hero Hero? No. Tak já myslím, že by mohla začít teda v tom podcastu, ale tak jako já jsem pro. Tak to odstartujem. Ale to nemůže dělat Jirka v tom případě na rozhovor. No to uděláme my dva to by bylo... s paní Picassovou. Tak na to někdy dojde. Já už jsem paní Picassovou viděl, tam je to taková jako určitá jako vzájemná důvěra. Jako, no vidíš, jako to, takže tebe, ty jsi sympatiák, takže ty si určitě budeš líbit paní Picassové a tak. No. Ale ne, zas moc. Tak jenom přiměřeně. Zprstíme ho prostě. Čak, wow, no. Tak pojďme dál. Dobře, pojďme na to první téma. Je tu první téma, čeká nás kvíz. Honza nás nalákal, že to bude vonět dálkama, že se pokusíme identifikovat hry, místa. Tak pojď do nás. Jo, takže organizace je asi taková, vysvětlím pravidla dobře. Dnešního kvízu, chlapci, je, že vám budu ukazovat skutečná místa někde na světě, která vy byste měli za prvé identifikovat. No. Za druhé identifikovat hry, které se v daném místě já to vidím, už mě napadají věci. Třeba odehrávat. Mám takový pocit, mám jich zhruba 15, uvidíme jak to vám to půjde. Můžeme to probrat ze široka i v tom smyslu, jestli jste třeba na tom místě byli, protože vím, že na některých místech jste určitě sami byli, jestli jste se tam zamysleli nad tím. Já jsem se lekl, co jsme tam mohli dělat. Jestli jste se tam jako uvědomovali na tom místě, no. že jste tam uvědomu. Už byli ve videohře a co to s váma třeba dělalo. Jo? Takže začneme takovým jako
zahřívacím ukázkou. No. Zkuste, co to je? To je v New Yorku, most Brooklynský most. Pardon, jasně, omlouvám se. Ne, v pohodě, co neomlouvím. Tak asi jste to řekli vůbec správně. Které třeba v GTA 4 a tak. Ano. Je to tak, Brooklynský most je zpracovaný v celé řadě videohert a teď doufám, že mi to takhle bude fungovat. Takže v GTA 4 jako Broker Bridge, taky byl ve Spider-Manovi, no, taky byl v Division a taky byl třeba v Crysis. Jo. Pěkný. Já, ale já si vždycky říkám, jaký to mají prostě. No. Že to v Division, ještě když to vrátí zpátky, že to není Brooklynský most. Tohle je ten most, co je to je ten druhej? To je ten druhej, a který se dá i mezi těma barákama. Tak ta fotka je špatně, jinými slovy, jo? Že tohle, tam je ten Brooklyn Bridge. Tohle by nemělo být Brooklynský most, ten má vlastně zděný ty pilony. A nebo je z Brooklynu? Ne, ale je to vedle, to je jako vedle. Jo, tak je to ten druhej. Já nevím, jak se jmenuje, ale není to Brooklynský most. Tak je vidět, že cestuješ, já jsem byl v New Yorku, takže jako... A byli jste tam na tom Brooklynu? Byli jsme na Brooklynském mostě, celý jsme ho přešli pěšo, šli jsme prostě až do Brooklynu. Tak jo, tak jdeme dál. Další taková věc, která by vás mohla trvat. To je Mall of LA. Santa Monica. Santa Monica Pier. Kde se to ve hře, jaké hře se to objevilo? Tak třeba v GTA 5. GTAčku, The Thailandu. Jasně. Ano. Tohle je GTAčko. Del Perro Pier v GTA 5. Jasně. A tohle je to tam taky. Taky vidíme, jasně. A ještě tady je Call of Duty. Ghosts. V Ghostech to taky bylo, jo. Aha, to jsem se ani nevědomil. Ale jo, vlastně to proto, některé ty lokace jsou opravdu Ameriky, až překvapivý, až mě to překvapilo, v kolika hrách se některé ty profláky lokace objevily. To je pravda. Tak, teď vám dám trošku něco těžšího. Tohle je Turecko, je to v Assassin's Creed, v tom, jak si nepamatuju, to je Konstantinopol nebo Istanbul prostě. A je to... Já si nepamatuju ten díl, sakra, vyšlo to vyšlo to před trojkou a to jsem to recenzoval. Assassin's Creed, ježiš. Před trojkou? Jednička, dvojka, Brotherhood, pak vyšlo tohle, je to propojený s jedničkou, s Altairem, ale hraje tam Ezio. Jo, nebudu vás napínat. Počkej. No, dobře. Assassin's Creed. Ty vole, jak to? Byl to? Nebyl to Revelation? Jo, Revelations. Jo, je to Revelations. Řekl jasně. Jo, promiň. V myšlenkách jsem neslyšel, já jsem si přemýšlel. Mindpalace, prostě. Jasně. Já jsem šerlokoval. Je to tedy správně Konstantinopol tehdy, neboli taky jinak Cařihrad. No jo, dnes Istanbul, Mešita, Sultána, Mehmeda a Assassin's Creed Revelations. Tady Mehmeda. Takhle to vypadá ve hře. Ne, takhle to je ještě druhý pohled, pardon. A tady takhle to vypadá v té hře. Jo, taky hodně. No. A Driver taky byl trojka v Turecku, není to tady? Já nevím, jestli tam byla Ankara nebo Istanbul. Trojka byla přece jedno, to město bylo nějaký turecký, ne? Tak tam se to mohlo objevit. Já si to fakt nepamatuju teďka z hlavy. Takových věcí dneska tady teda uvidíš dost. Okay. Co se týče Assassin's Creedu, tak asi samozřejmě asi všichni víme, že těch lokací by se dalo vybrat víc. Tohle víte, kde je? Tohle bude něco z Anglie a bude to něco z Valhaly, ne? Vypadá tak nějaký takový jako britský opevnění, no. I když teoreticky by to mohlo být i v Itálii, no. Jako vlastně to, tak ještě jeden, tohle je... Jasně, takže je to dvojka. To je starší, takže to je nějaká dvojka v Monteriggioni. Jo, a takže jasně, to je to místo, kde ty to jako tam, kde tam jako buduješ tu svoje sídlo, jo. Přesně tak, tohle je vlastně... Ale na první pohled to fakt vypadá nádherný, něco britskýho. Fakt nádherná, jako bych řekl, jako malá vesnice skoro, ale možná teda spíš to bylo město. A byl jsem tam jako tam. Posledních 5 let jsem tam byl každý rok, hrozně to mám rád. A stejně tak mám rád tady tohleto místo, což je San Gimignano. To je taky vlastně to takový, není, jako, tomu se říká, cože? To neexistuje, San Gimignano. Taky. San Gimignano, bohužel ten obrázek skutečný tady asi obávám se nemám, ale San Gimignano je vlastně něco, tomu se říká italský Manhattan. Tam jsou ty věže. Jo, takhle, jo, takže oni to jsou ty věže, ale... Tak půjčeme, San Gimignano. Okay. Tady ty dvě místa jsou 20 kilometrů... No, možná 20 kilometrů od sebe. No, jako fakt Toskánsko, tam se to dá navíc, můžete do Seny, na náměstí, do Florencie, takže když pojedete do Říma samozřejmě, že okolo se, tak ten Assassin's Creed, pokud jste fanoušci, tak si myslím, že cestovat po skutečných lokacích je radost. A je to hezký. Určitě, to porovnávat. Pěkný. Tak, pojďme dál. Mm-hmm. Teď tam mám taky poměrně nějakou... Seattle, Space Needle, a je to třeba v Infamous. Infamous, přesně tak. Nejenom v Infamous, ale mám tady tohle Infamous. Ale taky to bylo ve World in Conflict. Aha, no jo. Tam bylo to bych si nevybavil ani. To taky, ale to jako... jedna z mých mála oblíbených strategií, takže jsem to byl takový hezký. Tam v downtownu v Seattle se odehrávala velká válka.
Byli jste v Seattle? Já jsem nebyl v Seattle, ne. Ale ty jsi tam byl na, za Valve. Jo, jo, byl jsem ve Valve a když jsem tam teda se byl podívat někdy na nějaký E3, tak jsme tam vyrazili vlastně po pobřeží nahoru. Krásný to tam je a Space Needle je opravdu jako... Future. No, je to prostě nádherný, no. Jsem si tam... No, dobře, to nebudu vyprávět. A tak to řekni, to tak teď už to tam jsem nastoupil do taxíka a nechal jsem ve dveřích prsty, takže ty. Nechal jsem ve dveřích prsty. To by ty furt tam něco nechal, že jednou jsi tam nechal ty věci, že jo, když si jel poprvé na E3, tady jsi nechal se prsty. Ty si pamatuješ moje příběhy. No, tak jsem nechal prsty, mě bolelo víc teda trošku. Tam ty věci mi dovezl. No prostě jsem si zabouchnul jako prst ve dveřích a měl jsem opak jako černý nehet. A... To se pak musel ten taxikář vyprávět jako tu historiku a se vez teďka jakýho komís prostě. No to nevíš, on to vyprávěl, až když si vyšel. Já jsem v tu chvíli neřval, mě to jakoby, samozřejmě to bolelo, ale jakoby to ti přijde, to přijde k sobě jako tak nějak po hodině. Jo. Najednou ti to, druhý den ti to jako zčerná. To bych úplně nemusel mít, no jasně. Už se blíží se reveal. Ty vole, to je pravda, blíží se reveal, to je fakt. A to taky ani nenaznačuj. Takže to je Space Needle, doporučuji, krásný výlet. Jdeme dál. Jestli pak víte, kde by mohlo být toto. Mohlo by to být Latinská Amerika, nějaký favely, jako byly v Call of Duty, ale nejsem si úplně jistý. Tak se zaměřte se na to pozadí, to by vám mohlo trošku napomoci. Nepál, není to nějaký prostě Uncharted 2 nebo něco takového? Jsi dobrý, tak to abych nepoznal. Úplně poprvé jsem si myslel, že to je nějaký, že je to nějaká Itálie. Já jsem první třeba, že mi to přišlo ty barevné baráky, ale pak mi to přišlo, že to je nějaký vyšší, no. To Katmandu v Nepálu. Tak, teď jsem zvědavej. To je ještě jiný. Pardon, to je jenom jiný obrázek. To je ještě jiný obrázek, to je Uncharted, vlastně. Tak, co tohle by mohlo být? No, jasně. Tohle mi přijde jako už nějaká Británie. To. No, to by teoreticky mohlo být ze Syndicate, ze Assassin's Creed Syndicate. Jako, že by to bylo přímo v Londýně, myslíš? Mohli bychom si to přiblížit a podívat se na tu cenu. Počkej, já tam mám tam ještě dva obrázky další z téhle katedrály. Tam anglicky napsaný. No, nebo to taky Watch Dogs, jo, ten Legion. Ale tam je to dělá, jako dojem, že to je Anglie. A nebo by to mohl být nějaký takový jako starý kostel prostě v Americe. Že jako občas bývají v těch městech takový ty kostely. Jako... Ale takovýhle bych tam nečekal. Asi to by musela být nějaká, a nechci ani hrát, že to poznávám, to by muselo evokovat nějakou novou gotiku a muselo by to být jako nafejkovaný. Hele, za mě je to nějaká, neříkám nutně Londýn, ale nějaká Anglie. Nebo by to mohlo jasně Irsko a podobně. Jo, je to jasný, to asi není potřeba. Tady jen ukážu ze hry, je to v Resistance, tak jestli to zkusíte podle toho odhalit, co by to mohlo být. To já si vůbec nepamatuju. Jako, byla kolem prostě toho docela to velká kontroverze, protože to je tady Manchester, katedrál v Manchesteru. Aha. A tehdy se tam děkan vyjádřil dost, vydal takové prohlášení, že jako znechucen tím, že se v jeho katedrále odehrává takováhle věc a žádal o odstranění levelu ze hry. No, uspěl. A neuspěl a potom tedy později dokonce vydal prohlášení, ve kterém Sony odpustil. Jo, to je dobře, že došlo takovýhleho jako vzájemného pokání, protože já bych se vsadil, že občas se v těch svatostáncích dějou horší věci, než že se tam ve videohrách střílí. Rozhodně. A o tom se asi tiskový zprávy nevydávají. Tak tohle ještě jeden obrázek z toho Manchesteru. Jo, jasně, to je LA Observatoř. Jasně, ta je prostě všude. Všude, no. Všude. Takže třeba. No to je GTAčko vždycky jako dobrý shot, protože to je prostě LA a všechny pamětné hodnosti. Myslím, že byla Flight i Flight Simulator, Vymakonou. Byla, si myslím. Tak je to Griffithova observatoř v Los Angeles. Mimochodem, pokud půjdete v Los Angeles, doporučuji, to nádherný spot, ze kterého je vidět na celý Los Angeles, pokud vám samozřejmě vyjde počasí. A tam si uvědomíte, jak to město je. Byli jste tam? Kurevsky velký. No jasně. No, hlavně mě ještě víc než ten výhled se mi líbí, že to je právě ta jako... Ten symbol prostě toho starého LA, který už jinde neuvidíš, ta prostě architektura, která ti, nebo já jsem u toho furt musel myslet na to, jak to město muselo být nádherný ve 20., 30., 40. letech, jak se tam muselo snoubit něco, co už teďka jako není vpravdě zachovaný, když fragmenty toho samozřejmě po tom městě roztříštěný jsou a to je jako ten jako modernismus, který jsme tady v té době ani neznali, jo, prostě už prostě jako velkolepý, často vejškový budovy, ale z druhé strany prostě úplně jinak, než když jsou to nějaký prostě sklo a železobetonový monstra. No. Jsem rád, že to říkáš, protože mám tam na konci ještě takovou jako notickou jeden tip, kam třeba vycestovat. Zase tam mám Los Angeles v LA Noir. Je hrozně hezký. Jo, tam je to nádherně zachycený. Srovnat si vlastně nádherný. Ty skutečný lokace přesně. V LA Noir. To je to úplně boží. No. Ten Theater District typicky, že jo, který se vlastně za stolik nezměnil. A opravdu tam jde na jistý místo. Tam je
to skvělý, tam je to úplně přesně, to na tebe dejchá. No, prostě. Tam je to fajn. No. To krásný sochy, krásný prostě styl. A to styl. Je to cestování, o kterém tady vlastně dneska trošku mluvím, jo? Že vlastně... Já myslím, že to neznáme jenom z videoher, že to znáte i z filmů, z lokací, prostě, jo, který člověk jasně, viděl ve filmech, v seriálech, kde se staly nějaký důležitý scény ve filmech, který máte rádi, takže hezký na to navštívit. Já to miluji, když ty místa znáš, nebo když máš poznat a vždycky si představu, o kolik skvělejší musí být, když samozřejmě z řada těch hollywoodských blockbusterů je prostě situovaná opakovaně do podobných míst nebo do těch měst, že jo, jsou to furt Chicago, Boston, někdy se opakují, když nepočítám, že jo, New York, Washington a podobně, nebo to LA. A že to prostě musí být boží, jako když ty místa takhle moc pak poznáváš, protože si uvědomím, jak to pro mě prohloubí ten zážitek. Je neříkám, tak, že to vidíš úplně jinýma očima, ale prohloubí to pro mě trochu ten zážitek, když třeba, nevím, sledujeme něco, je to v San Francisco a můžu Kristýně říct, to je hustý, ale jsem pro Zdeňkem, ale jsme zrovna prostě, to je úplně neskutečný, a úplně jsem jako nadšený z toho, s takovou dětinskou radostí a pak si současně říkám, jak boží to musí být, když to nejsou takovýhle ojedinělý příklady, ale když se fakt poznáváš v těch hrách nebo v těch filmech častěji, co víš, že tady za rohem třeba bydlíš, nebo je tam tvůj oblíbený bar nebo něco. Ještě tady nepadla jedna hra, ve které se to Mafie, objevilo, jasně, a to je Zaveský observatoř v Mafii 2. Mm-hmm, jasně, to vypadá. To si myslím, to je hra, která zejména naši... To zvládli pěkně. No. Tak, diváci hodně znají, takže je moc pěkně zpracovaná. No pojďme dál, teď tady mám takový věc, která možná by vám asi papírově měla dělat největší potíže. Okay, pojďme na to. Jestli tuší, to mám tam... Měl bych tam mít dva obrázky. Mm-hmm. Tohle je druhá. Tady tak je to něco v Rusku. Možná teda, nebo jsem se teďka odkopal, ale přijím. A není to nějaký, jako já nevím, taková, ne, to není taková ta budova, to ústředí KGB. To ale asi vás nebudu napíhat tady, prostě, jestli nevíte náhodou, jako opravdu náhodou, tak vám to řeknu. Tohle je jako vlastně trošku jiný příklad. Tohle není lokace, která byla ve hře jako konkrétně vyobrazená tak, jak je ve skutečnosti, ale byla, je to lokace, která inspirovala vývojáře ke zpracování nějaký fiktivní lokace. A tohle je srbský parlament Bělehradu. Okay, tak sorry, prostě nepoznávám vlajky. Tak jasně, to bylo jasný, že tady vás možná nachytám na tu vlajku, že se špatně tak, na to asi dostanu. Slušný kartáč teďka, zpátky na země pys. Ne, buď to. Já myslím, že ostatní a je to, byla to hra, která, to byla lokace, která byla předlohou Half-Life, City 17, Overwatch. To je pravda, to se řešilo, že je hodně inspirovaný tím, ale že částečně třeba střední Evropou a tak. Jasně. Já tady mám takovouhle asi trošku špatně, jako špatný úhel, ale jako když to takhle jako předlohou. Jo, ne, je to dobře, je to tam patrný. I ty střílny, nebo jak to říct, no. Tak, teď jsem vzal další obrázek, to jsem fakt zvědavej, co na to řekne, protože to je taky místo, kde jsem byl. Pardon, to je ještě jiný úhel, tohle. No. Není tohle to taky? To je jaký něco v Itálii. Mám tam tři obrázky z té lokace, okay, tak zkuste hádat. Ještě tady jeden. Jo, tak to ne. Ty jo, no jako je to takový jako známý z těch fotek. Ten most, Španělsko nebo Portugalsko? Já myslím, že ten třetí už ne. No, dobře, OK, beru. Tak je to Španělsko, napovím, jestli ti to pomůže. A tady je ten záběr, ještě teda napovím ti malou nápovědu, tady ten záběr je v něčem signifikantní. Měl by ti trošku napovědět, co by to mohlo být za hru. Ten záběr z hora. Tak to je nějaký asasín, ale tam... Ne, to asi podle mě nebylo, nic ve Španělsku. Dobře, jak nějaká snajpovací hra, nebo to není nějaký sniper elite, to asi těžko, tam asi nic. Tam byl naopak v té Francii teďka, že jo, v tom poslední. To je takový jako... No, ale on byl i ve Francii, ten poslední díl, si toho nejde do Francie, takže ten... To... Itálie byla trojka, to byl ten předchozí. Asi to si recenzoval na hry, to už nějaký ten pátek. Nějak pletu, no, úplně. Kdybyste někdy vyrazili do Malagy, kam jezdí, lítají low-costem Ryanair z Prahy, tak určitě navštivte město Ronda. Okay. Kde se odehrávalo Gran Turismo 6, respektive odehrávalo. Bylo tam, je tam kousek od toho, je Ascari Race Resort, zároveň ta Ronda mohli jste si v ní udělat ten vlastní okruh a bylo tam taky možný udělat fototravel. A je to místo, kde Gran Turismo 6 mělo dvoudenní launch event. Já tam nebyl teda, vy taky asi ne. Ne. To byste si pamatovali, protože to je fakt takový jako ikonický most. A má tam dokonce ulici, tady taky krásný závěr z těch ulic. Yamauchi, jo. Má tam svoji vlastní ulici Kazunori Yamauchi, takže pokud se tam podíváte, doporučuji jednak si projít ty uličky, jednak samozřejmě fotit ten nádherný most a taky se podívat tady na ulici Kazunori Yamauchiho. Pěkný, pověstný. Tak, jdeme na takový mainstream,
To je náměstí svatého Marka v Benátkách, nebo jak se to jmenuje, prostě v Benátkách. Bazilika svatého Marka. Bazilika. A tak to náměstí bylo se nějaké stejně, no. Dobře. No jasně, v Brotherhoodu. No. Nebo dvojka, ne Brotherhood. Ne. Nevím, tak já ten prostě... Assassin už jsem trošku vypustil, mám tady něco jiného. Pardon, počkej, teď... Jo, tak počkej, tak budeme ještě hádat. Jiný než tituly, než Assassin, jo? Počkej... Ano. A docela je to, dobře řeknu, je to fiktivní lokace v té hře, která byla výrazně inspirovaná. OK. Asi, nedám, asi nám napověz tu hru. Tak nám napověz tu hru, prosím. Nějak, jako, žádný, asi, no, to ne. Tak řeknu, Final Fantasy. Jo, no jo, vlastně, to bylo v té 15, ne? Hmm. To asi to odpovídá. Tam byla město Alizia. Ano. V 15 v kapitole 9, kde byla takováhle, nejenom, že teda tady to úplná podoba není, ten úhel trochu, je špatný, jasně. Ale jinak to město teda opravdu, pokud pojete do Benátek a jste fanoušci Final Fantasy 15, tak si myslím, že jako ta podoba je zjevná, jsou tam takový ty kanály, úzký uličky i celý velký lokace. Tak, počkej, teď tady mám... Tak, dobrý, jedeme dál, to je další, jo, tady ještě... Co je tohle? To byste taky asi měli znát. A kde to bylo? Taky v řadě her. A není... Já myslím, že to je nějaký Německo nebo Rakousko, to je nějaká zase nějaká... Ne, tohle... Není. Já vůbec nevím takovýhle věci. Člověk. Tak není to Německo... Je to Francie? Není to Francie. Tak ani Rakousko? Co by tam bylo víc záru? Ne, počkej, co to je? Mě přijde, jako jsem u toho byl, jako, prostě já jsem jako na takovýhle budově trochu dát sám. Jako na spoustu jiných věcí. Jen bych hádal. Myslím, že tam jiný obrázek nemám. No, je to Itálie. To Itálie. Je to sever Itálie. To byste... No, mám pocit, že jsem tam byl v paní Bigasovou na nějaký dovolený, na nějakých poznávačkách, jednou, ale prostě já to paní... město netypnu, mě se to slilo, ten dovolená ti, prostě ti ze všech jako dohromady. Jako. Dá se tam udělat, dát jít i nahoru, na ty ochozy zemnitř. Ježiš, ale to bylo taky v nějakém Assassinu. To bylo. Je to velký, no, jasně, je to katedrála v Miláně, Il Duomo. A nejenom, že to teda bylo v Assassinu, což už teda úplně to je jako obvious, ale bylo to i předlohou pro... Jo, taky byla Dark Souls. Ano, Rolando v Dark Souls, kdy přímo ten designer Dark Souls taky hustý, no. Navštívil Milána. Já myslím, že to tady říkal Petr před nějakým tak nějak časem. Přesně, a možná... jak vidět vůbec nás to jako... Netrklo. No. Nebo jako nepodařilo se Petrovi nás vzdělat. Ne. Jo, zase je vidět teda rozdíly, ale, jasně, ale jako ale ta architektura jako ta stylizace je podobná. No. Nebo si, no. To je dobrý. Tak, teď mám tak takovou... Tak bychom třeba nějaký úspěch, pojď pomožná. Teď mám perličku, tohle nevím, jestli chytnete. No tak to je to Counter-Strike, ne, to je mapa z Counter-Strike, tak je Itálie nějaká. Ne, to je Německo nebo Rakousko. To je Itálie prostě mapa, ne, není, já vím, že ne, ale jako těžko říct. Nejde u nás. Nemohlo mi být, ne? Český Krumlov? No právě. No. Ale jaký to bylo hře potom teda? Battlefieldu. Ne, vypadá to jako něco Rakousko nebo Německo nebo Švajc, dejme tomu ještě... Je, ještě tam mám jeden. Vypadá to jako ta mapa, která je v Overwatchu. Stejný místo, jiný úhel. Tohle je vtipný. Úplný, počkej, musím asi pomoct. Nic nám neříkej, my se tady přiblížíme. No je to samozřejmě německý. Ne, není to nějaká, není to nějaká holandština? Tak Belgie nějaká, nebo jestli takový, no já nevím, tyjo. No a zkus teda, dobře, tak já vám teda řeknu, je to malý městečko Rotenburg v Německu, kousek od Norimberku. A zkuste si tipnout, jako, co by to mohlo být zhruba za hru. Rotenburg. A tak Sotko. Zkuste prostě jít, fakt jako je vidět, že jako jste se nechytli na první dobrou, což je taková ikonická lokace, ale zkuste teda jít po žánu třeba. Tak třeba částečně nevím, tak možná něco podobného bylo třeba v Dishonored nějaký takový jako immersive něco, ne? Auto tam asi nebudou. Logického rychlíku. Tak nám musíš napovědět. Tak já nevím, jak napovědět. No. Je taky tak dobře. Napovědět je to, prostě. Jo, tak jo, je to adventura. Je to adventura? Hmm. No, Rotenburg, adventura. Vzpomenu na jedinou adventuru, no. A to je Broken Sword. No, já nic nevím. Prostě. Já jsem žádný adventury, já jenom nikdy neviděl. Nic, já vám to ukážu. To no, je tak jako... co to je? Je to fakt bylo v tom, jo, to fakt z Monkey Island. Tam byla jakoby, ne, jako je to okay. Často to lidi dávají takhle, že no to tam, já ti věřím, že tam jako, na to místo chodí. Už se netrápím, že jsem neměl šanci ani minutu. Jasně. Ale jenom, že to je místo, který fanoušci LucasArts a konkrétně Monkey Islandu jako vyhledávají, vždycky se tam fotěj. Okay. Tak to mi to víc připomíná tu mapu z Overwatch. A mě tu Itálii furt.
Tak, teď vlastně... To ne, Neuschwanstein. Správně, to je zámek v Bavorsku. V jakým to bylo? Byl v nějaký hře? Tak asi určitě, protože mi přijde... To je taky bohužel teda věc, která jestli... Počkej. Je to, no, ne tak docela, ale je to složitější. Ale tak to byste viděli, je to zase adventura. Poměrně dost taková jako podobného ražení jako Monkey Island. Jo, tak to nevím. Indiana Jones. Bylo to předlohou pro zámek Ritter v Gabrielu Knightovi. Aha. Okay, těsně vedle. Sins of the Fathers, to je první díl. Tam vlastně hrajete za spisovatele, který se vydává na zámek, aby teda tam našel odpovědi na tu velkou záhadu. A ten zámek je inspirovaný Neuschwansteinem. A potom mám pocit, že jo, tady jsou vlastně různý lokace, takže jako kdo tu hru hrál a má rád Gabriela Knighta, tak si myslím, že to stojí za výlet do Bavorska. A potom vlastně to bylo i ve dvojce, ale to už byl opravdu ten přímo ten Neuschwanstein. Tam jsou nějaké jako lokace v Beast Within. Jdeme dál. Tohle je asi lokace, která zase je to něco, co možná, když se tam objevíte, tak je dobrý vědět, že jste na místě, která je ve hře a to se zase nechytnete, protože tohle je ještě jako taky adventura a výrazně míň známá. Je to asi teda, je to Grey Matter. Ale ta podoba je úplně jako to je tady jasná, to asi přesný, že to opravdu v té hře byl to je super, Oxford. No. Jo. Pěkný. Takže možná hezký si vzít jako mobil nebo tablet a otevřít si obrázek ze Steamu a na tom místě prostě vlastně udělat si takovou pěkný. No, tohle byste mohli vidět, co je za budovu. No, to je sněm. No, německý prostě. Správně. Parlament. Reichstag, budova říšského sněmu. Je to spíš Bundestag teďka už než Reichstag. Já teda taky úplně nejsem odborník, ale Reichstag. A bylo to v nějaký hře? Jo, tak no tak to ve všech, jako kde jsi to dobíjel, jako sovětský judo a měc. Tak já tady mám konkrétně, určitě... ne, pardon, na tady teda tu nemám, ale... To taky bylo jak fanfantazy nějaký. Tam jsem teda udělal nějakou někde chybičku, ale dobře. Tohle bylo teda v Call of Duty World of War. Jasně. Jsem to měl jako moc pěkně, udělal. Tam jsem si nějak dobil, tam myslím, že tam vyběh s tou vlajkou. No jasně, v Murťáku se to bylo. A věšel si tam v kascéně nahoru vlajku místo ty německý, jo. Tak. Co je tohle? Cibu, ale... A tohle je ještě vlastně trošku jiný příklad, kdy jde dokonce jenom o nějaký jako vibe, jo, kdy jste ve městě skutečným a pokud jste fanoušci té hry... Je to něco jako Dishonored vibe nebo právě? Je to Dishonored, já jsem to tam bohužel proflak tím obrázkem. Já jsem to je fajn fantasy. Jo, tak jo, super. Ne, dobře, jsem tak, to jo, úplně tak, tak v tom případě jsi to pěkně odhalil. Hezky, Je to Edinburgh. Asi to je Dunwall. Je to Edinburgh a vlastně Dunwall byl původně měl být zpracovaný podle Londýna a zajímavá historka, grafik, no vývojáři Dishonored viděli video cyklisty Dannyho McAskilla, to se asi znáte, ne, občas jak dělá takový ty fakt jako hodně hezký videa na YouTube a kde se proháněl právě na kole, to on dělá takový ty, já nevím, to je jako BMX, nebo jako biker, jakože dělá takový fakt jako eskapády v uličkách. A Brikula. Tak tam se jako říkali, hele, tohle město. Eskapády v uličkách, hezký. tak se inspirovali a udělali vlastně Dunwall podle Edinburghu. A myslím si, že teda ten mood, má, myslím, že tady to vlastně trošku, no, tady ty obrázky nejsou úplně trefný, ale budiš. No. Jasně. A tohle? To je kongres, kapitol, jasně, kongres. To je kapitol, který byl například... Destroy All Humans. Destroy All, dobře jsi vybral. Já jsem tady měl teda Division samozřejmě. Jinak mimochodem, když pojete do Washingtonu, tak samozřejmě najdete kousek od kapitolu je Lincolnův památník, kde byl Fallout 3. No, tohle už je mimo soutěž, to jsem jako vlastně chtěl ukázat jako lokace, který, nebo lokace, místa, na který se jako fanoušci her. Můžete to zkoukat. No, jasně, já vám to vysvětlím, to je totiž... Černý, tohle je totiž... No, to jsou lemingové, už to vidím. Tohle najdete, když byste byli někdy ve Skotsku, v městečku Dundee, kde vznikly DMA Design, kde vlastně udělali lemingy, tak tam je takovouhle krásnou sochu. Já jsem to nechápal vůbec, co to je. Já jsem to ještě daleko pro mě. Jo, fakt jako pěkná socha. Super,
to, ještě to splnit. Jak se říká, stojí za jíšťku, jako skoro. Hezky, když tam někde poblíž budete, tak jako fanoušci Lemmings, tak určitě to doporučuji. Víkendu tam jdu, no. Skotsko je krásný. Jo. No a vlastně, jako můžeme se teď o tom kulku bavit obecně, jestli jste někde byli, někde jste zaznamenali nějaký místo, ono totiž nemusíte ani daleko, můžete tak prostě jasně, v Kingdom Come, že jo, máte spoustu míst, který můžete porovnat screenshoty nebo zážitky. V Londýně je nejenom Syndicate, ale i Watch Dogs Legion. Jo, Unity a Paříž je úplná bomba, že jo, jako protože to se už hodně blíží tomu i té současnosti, takže kdo byl párkrát v Paříži, jak se musí chrochtat. Tam jsem nebyl sice v Hongkongu, ale Sleeping Dogs taky boží. Ale Sleeping Dogs jako fakt nádherný. I Shenmue vlastně má nějaký krásný lokace, který stojí za návštěvu. A myslím, že tady mám ještě obrázek z toho. Jo, to je ten Elevar v 40. Tak máte nějakou takovou lokaci vysněnou třeba ze hry? Ale vysněnou asi ne. Já nebo něco, co jste fakt navštívili? Já si pamatuju, jako, že jsme prostě nějaký léto, kdy jsme ještě než jsme měli Levu, tak jsme byli prostě na Sázavě a šli jsme jako si hezky všechny vesnice s Kingdom Come, to bylo docela vtipný. Poznávat některé ty místa jako fakt, že jsou jako topograficky stejně i uspořádání těch vesnic samozřejmě. A nejenom, nemyslím teď jako jenom Ratají, ale třeba Ledečko nebo další, že fakt prostě, jo, tak je to logický, prostě použijou nějaký jako nevím, prostě mapu, která je stará, nebo prostě nějaký rozvržení silnic, cest. Ono se to vlastně v zásadě ani nemusí měnit stovky let, že no, jako se změní jenom to, že prostě prašná cesta je vybitá kamenem a pak je to přelitý asfaltem, ale vlastně furt to je stejný, že jo? Takže to se mi vlastně líbilo docela dost, jak je to věrný, jak to připomíná skutečně ty jednotlivý místa i na těch částech, které nejsou tak exponované, jako jsou ty Rataje, jako je ten sázavský klášter, jo, a tak dále, že to se mi líbilo hodně. Ale jinak vlastně jako, člověče, já myslím, že, a teď nevím, totiž jak to přesně bylo, ale já když jsem v prváku nebo ve druháku na výšce, tak jsme jeli jako po evropských institucích a byli jsme prostě ve Štrasburku a byli jsme jako v Lucemburku a prostě, jo, tak jsme to nějak jako přejížděli prostě kus Evropy. A teď ten film s Jasonem Bournem, nevím, jak se to vyslovuje, tak on tam v té jedničce utíká, a to myslím ve Švýcarsku, že to je. Z té banky. Takže když jsem byl u ní, tak aniž bych si to jako uvědomil, tak jsem si vlastně jako, tak jsem to jako poznal. Říkám, a chvilku mi trvalo jako odkud to, a pak jsem si říkal, jo, vlastně, to vím, tak to bylo docela jako prozření, ale nějak jako ty místa moc jako nevyhledávám, nebo nemám. Já radši koukám na místa, kde se natáčely filmy, a třeba i klidně jako v Česku, takový ty prostě věci, které bys úplně jako nehledal, ale jo, prostě vesničková středisková, nebo prostě to. Ale tady nějaký účet, bohužel neznám jeho jméno na Instagramu. Jak mají vždycky tu fotku a vždycky prostě ukazují ty místa, že vlastně jo, vyfotí. Tak na to je specializovaný web přímo. Přesně, no, jako určitě. Já myslím, že jsou to filmové místa, ale můžu se plíst, nebo ten název toho webu. Každopádně taky jsem necestoval cíleně do nějaký destinace kvůli hře nebo kvůli filmu, i když to rád propojím, nebo samozřejmě pokud si tu souvislost uvědomím. Když pominu Los Angeles, který tady padlo několikrát, tak ta Paříž je pro mě docela taková jako výrazná, protože jsem ji fakt navštívil hodněkrát. Tak tam jí mám docela prochozenou to centrum, tudíž pohybovat se v Assassin's Creed Unity pro mě bylo potěšením do značné míry. A dost se mi třeba líbí zpracování San Francisca v Driver San Francisco a obecně docela rád navštěvuju i třeba v American Truck Simulatoru. Města, který jsem měl možnost vidět, přestože po ty města tak úplně v ATS-ku nejde, tak třeba to San Francisco a ten příjezd do něj, ne právě z jihu, ale když přicestuješ do toho města vlastně z východu, přesně přes ten most a tak, tak to se mi líbí. A možná vůbec paradoxně, když to samozřejmě ta perspektiva je jiná a mnohem vzdálenější, i když ne nutně můžeš i přistát helikoptérou, nejčastěji z ty místa asi navštěvuju ve Flight Simulatoru, protože i s nejrůznějšíma upgradeama, ať už těma oficiálníma nebo placenýma z toho shopu, který je k dispozici na Xboxu, no prostě opakovaně se prolítávám na místa, které jsem třeba jenom projížděl nebo tam byl, že já nevím, namátkou, jo, loni prostě jsme byli v Kaprunu na tý letní dovolený a samozřejmě jsem si to pak jako pěkně prolítal, to místo, včetně toho hotelu, já nevím, kopec, na který jsme jeli, lanovku, na kterou jsme jeli, pak jsem tam šel podívat samozřejmě, nebo letěl podívat i na tu silnici, že jo, na ten Großglockner, na tu Großglockner Hochalpenstraße, kterou jsem tady doporučoval, takže velice často v podání Flight Simulatoru mě baví ty místa znovu navštěvovat, nebo je trošku jako zkoumat a objevovat.
Já jsem ten opačný případ, kdy ne, že bych jezdil po světě podle toho, co jsem zažil předtím ve hrách, ale naopak, že si jako teda ve hře najdu něco, co jsem, kde jsem byl, tak to jsem zažil poprvé opravdu jako intenzivně u hry Metropolis Street Racer na Dreamcastu, kde měli, to byla fakt jako jeden z prvních příkladů, kde opravdu měli hezky udělaný Londýn, 99, 2000 to vyšlo, možná 2001 až. Na Dreamcastu fakt jako krásný Londýn a tam jsem prostě jezdil mimo ty tratě, uličky a to vlastně to centrum tam je celkem jako hezky zpracovaný a potom zase v Londýně jsem to znovu porovnával a to, to bylo moc pěkný. Tak to už je trochu podobný případ jako to Getaway, to sice vyšlo něco později na PS2, ale taky to bylo takový docela vděčný, když to městě aspoň někdy člověk byl a předtím zase naopak, byť to samozřejmě zdaleka nevypadalo, tak přesně Midtown Madness, ty hry ze série Midtown Madness, tak ty taky s přimhouřením oka v některých případech nabídli možnost podívat se na některý známý místa. No, ale každopádně, když teda, jestli máte už vybranou dovolenou, tak si ověřte, jestli na nějakém místě náhodou není, zejména pokud jedete do Itálie, nebo do Francie, nebo někde, kde se odehrával Assassin's Creed, tak si ověřte, jestli se tam nějaký díl neodehrával, zkuste navštívit lokace, třeba budete překvapeni, co tam najdete. A ještě jsem se vzpomněl na jednu věc, teda z těch filmů, jo, jestli si říkal, že jsi byl i nějaký konkrétní lokaci z filmů, kde ti to jako nadchlo. Já jsem adresně jel v New Jersey do úplný díry, kde se natáčela finální scéna Sopranos, to je taková jako, Sopranos znáte, ale nevím, jestli si pamatuju, jestli jste to dokoukali, tak tam prostě úplně závěrečná scéna se odehrávala v jedný v kavárně, nebo v nějaký jako dinery, prostě nějaký jako bufet, bych řekl, a tam jsem prostě seděl u toho stolu, kde vlastně Tony Soprano měl nějakou takovou jako závěrečnou jako asi 10-minutovou scénu. To máme podobné highlights s Deňkem. To je pravda. Jsme navštívili dům, kde bydlela rodina Volšova, že jo? Stavili z 920. No, dokonce si doteď pamatuju, že to je že Altadena Street, protože to samozřejmě není v Beverly Hills, ve skutečnosti ten dům nestojí. Je mi jasný, kdo to z vás dvou asi jako inicioval. My jsme si počili auto, já jsem byl vybrán jako, že řídím první a jeli jsme z LA, jsme jeli jako právě do San Francisca. Tak ne. Ne, kam jsme jeli? No jako na východ směrem na Vegas. Jo, vlastně do toho Stoneského parku. Takže ještě předtím do toho údolí smrti. Přesně, a dokonce ještě do údolí smrti. Takže jsme jako sedli do auta, naložili jsme se a tak dále. Vyrazili jsme, Jirka navigátor, že jo. Tak jo, tady rovně, tady doprava. Tady zastav, říkám. Co děláš, co jsme nevěděli. Ještě nejsme v údolí smrti, ty vole. No, vystup. BHčku. Dělej vystup tady, vole, jdeme se podívat, ty vole, co tady jako je. A ty natočujeme, říká, zjáš prdel, prostě, no. Tak jo, mám tu fotku někde určitě, jak tam Jirka stojí, raduje se. Ale no, jo, to bylo. Bylo to. U Neta jste jaký byli, nebo jak se jmenoval ten U Nata, ne? V Peach Pitu, myslíš, ne? V Peach Pitu jsme nebyli, ale uvažovali jsme o tom, že se budeme podívat na zaflusaný plácek z volného pádu. Tak, a já jsem pak zjistil, že tam nějaký zastavený, že jo, nějaký. Ten je zastavený, ale já jsem pak nějaký rok poté, když jsem tam byl vlastně bez Jirky. To bylo v době, když jsem pracoval na Primě, tak jsem byl ubytovaný u toho parku, ve kterým potká toho týpka, jak chce ten jeho kufřík. Tak mi dej ten kufřík, nebo dej peníze, nebo něco, jak tam hádají, jak tam jdou tím podchodem. To jsem se taky ani neuvědomil vlastně. A když jsme šli, a říkám, ty vole, to asi tady možná bylo. A pak jsem se koukal právě jako na web, kde to bylo. A přesně, teď si nepamatuju přesně, jaký název ten park měl, ale je to nějaký jako jméno nějakého, nevím, chlapa park, ale prostě. A teď jako říkám, a jo, tyjo, trochu je to jiný, malinko, ale je tam furt to hřiště nějaký a ten podchod. Ale fakt, co jsem udělal vlastně úplně cíleně, to je vlastně pravda, že jednou, když jsem byl v Londýně, tak jsem jako cíleně, a to bylo možná právě v té době, kdy byl populární ten Sherlock od BBC s tím Cumberbatchem a s tím, s Freemanem, tak jsem cíleně jel jako se podívat na tu lokaci, kde měli svoji Baker Street 221B, což je furt na Baker Street, ale není to 221B, ale vedle toho je pořád ten sandwichový bar. Já jsem vzpomněl na ten název, má červenou takovou jako pergolku. A ten vlastně tam v tom seriálu je jako přiznaně, normálně s tím názvem, není to jako rebrandovaný. A teď myslím, že tam byla nějaká jako dohoda mezi BBC a provozovatelem tohohle z toho jako tady restaurace, že to vlastně jako, že on po nich nějak nic nebude nic jako chtít, že tam ten bar je a oni ho tam nechají v té nezměněné podobě a vlastně to pro ně bude reklama. A dal jsem tam ten sendvič nějaký, byť oni tam myslím ani nic nikdy nešli dovnitř, jo? Ale jenom ho tam prostě vidíš v každém záběru, když je záběr na ty dveře nebo prostě na to místo, kde oni nastupují do taxíku, někam odjíždějí, tak tam jsem cíleně jako šel se jako podívat, tak to byla jako jedna možná z mála těch věcí, kdy jako fakt jsem jako chtěl se jít podívat na nějakou jako lokaci, přišel mi to v pohodě. A
No, tak dneska tam všichni jezdí přece do toho, na to nádraží, ne? Jak je Harry Potter, ty 9,5. Jako ten King's Cross, no. Což no, navíc ani není ono, protože ona si to spletla, že jo. No. Ona si to spletla, dokonce no, to ani, ona totiž jako, že jo, proto nevychází ty koleje, že jo, protože tam není, že tam není ta půl kolej, to je jasný, ale ona tam ani není tolik kolejí, protože jasně. To si spletla s nějakým jiným nádražím, odkaď taky jezdila, že když to psala, tak tam je nějaká chyba, pokud si pamatuju. No, nebo to je prostě umělecký záměr, ale jako jestli to je chyba, je to. Ne, no tak ona to někde řekla, jako že si to jako popletla s jiným nádražím. A tam se člověk nikdy nebyl, na to jaký jsem jako fanoušek jako Harryho Pottera, tak jsem nikdy si nebyl nechat prostě vyfotit, jak držím. No to protože bych tam asi ani, i kdybych byl mega fanoušek, tak bych se tam jako bál těch davů. No. A pak vlastně ještě zpětně, to si pamatuju, když jsme hráli s Jirkou Ghostwire Tokyo, tuším, tak jsem byl celkem jako schopný přesně identifikovat, kde u Shibuya Crossing v Tokiu je socha Hachika, že tam prostě vzáru za takovýma stromama. Tak to jsme to vlastně super udělali. To jsme vlastně docela navedli, jako docela přesně, to jsem si docela vzpomněl. To je. Jo, to jsem mohl, to jsem tady taky si říkal, že Tokio vám nějaký ukážu. No, jsem si říkal, já jsem se snažil vybrat něco hlavně z té Evropy, aby to byly třeba lidi tam mohli jako fakt vyrazit. Super, super. Pěkný, hezký tak téma. Tak dobrý, tak zábavný máme za sebou, nudný máme před sebou. Jdeme na to. Tak Zdeněk avizoval nudné téma, ale já si myslím, že to zase tak špatný nebude. Tady ukazuje, tady už tady studuje tu svoji PDF-kovou prezentaci se zajímavými číslíčky. Tak jsem zvědav, co nám řekneš o nás hráčích, jak rosteme, jak víc utrácíme a za co utrácíme. Agentura Newsu vydala další ze svých obsáhlejch studií, reportů, které jsou zdarma k dispozici na jejich stránkách, takže i vy sami si můžete po zadání nějakých iniciál vašich jmén na e-mailu tuhle věc stáhnout. Má docela jako velkoryse hodně stránek, je to asi 60 něco. A samozřejmě se snaží skrz ten report nahlídnout na svět videoher různou optikou a metrikou. Jednou porovnává hry jako takový, jak se hrály, v jakých žánrech, kolik vygenerovali peněz, ale kouká taky samozřejmě na hráče, kolik tráví času ve hrách, jaký hry třeba jsou v těch žebříčcích na těch nejvyšších postech, vypichuje určitý takový trendy nebo zajímavé věci. My se k tomu dostaneme postupně, ale třeba jako namátko, abyste chápali, o čem mluvím. Třeba jako, že v žebříčku nejhranějších titulů je 8 titulů live service a jenom 2 tituly jsou bez tohohle, z toho platebního modelu a tak dál. Takže s tím projdeme, ale bude taková jako light verze, protože to bychom tady byli fakt strašně dlouho, bychom tady se měli zastavit nad úplně každou tou obrazovkou. Takže já to vezmu sice chronologicky po pořadě, ale budu v tom celém výčtu dost dlouho, dost dramaticky přeskakovat na některých místech. A pokud vás něco zaujme, nebo pokud já usoudím, že to je nějaký jako téma k diskuzi nebo něco, co bychom tady mohli reflektovat, přibrat něco, tak se klidně připojte a klidně do toho vstupte. Začneme tak jako jednoduše, jo, co se týče počtu hráčů na světě, no, kolik nás počtu hráčů. Tak PCčkových hráčů, respektive hráčů, kteří jsou na PCčku v roce 2022, bylo 1,1 miliard. 611 milionů pak připadne na konzolový hráče v roce 2022. A celkově, pokud se máme bavit o tom, kolik tyhle hráči, to znamená 1,72 miliard hráčů, není v tom započítaný mobilní hraní. Jasně, to by mě skočilo hezky o pár miliard. To by asi skočilo. Tak tihle hráči, my hráči, jsme herním společnostem vygenerovali nejrůznějšími způsoby, to znamená, ať už koupí her, koupí DLCček, digitálně, fyzicky, tak jsme vygenerovali 92,3 miliard dolarů, což je číslo, který se bez kontextu může jevit jako obrovský. Ono obrovský samozřejmě je, ale je o trochu nižší, než bylo v roce 2021. Samozřejmě to je dáno tím, že probíhala pandemie koronaviru a na některých ukazatelích a trendech je to pořád vidět. Dostaneme se k tomu postupně, ale třeba jaký je procentuální zastoupení hráčů, který v daném roce nahráli víc než 501 hodin, tak v těch covidových letech to bylo víc procent než teď, protože ty lidi prostě tráví méně času doma. Takže tady to číslo, těch 92,3 miliard dolarů vygenerovaných příjmů herním společnostem je o 2,2% nižší. Je to téměř identický a zase z druhé strany, byť je to nižší číslo, tak zase z druhé strany Newsu tady na mnoha místech přiznává, že jejich odhady, o kolik poklesne příjem, zájem o hry a vůbec celkově prostě síla toho herního segmentu po covidu, tak očekávali, že to bude jako mnohem dramatičtější propad. Že očekávali mnohem nižší čísla, než jaký reálně přišli. Takže vlastně jako ve výsledku ten pohled, byť je třeba v tom celku trochu nižší, pokud se bavíme o těch vygenerovaných penězích, tak je vlastně pozitivní.
jo, že ten očekávaný propad prostě byl mnohem vyšší. Pokud bychom se měli zaměřit jenom jako částečně na ten koláč, jak se utrácí v kterých segmentech, tak je vlastně zajímavý. Já jsem tady říkal, že PCčkových hráčů nebo lidí, kteří hrajou na PCčku, 1,1 miliardy dolarů, ale oni jenom vygenerovali z browserových her, jsou tam zapojený i věci, které hrajete přes prohlížeč, takže tam je do toho zapojený třeba i hraní xCloudu přes prohlížeč, takže placení si Game Passu, plus teda klasický stahování titulů a kupování her, tak nějakých 40 miliard z toho celého koláče, ale vlastně menší penzum hráčů, nebo menší množství hráčů na konzolích, těch nějakých 611 milionů, tak ale vygeneroval 51 miliard dolarů. Takže je to samozřejmě daný i cenou těch her, která je prostě na konzolích objektivně vyšší, než jaká je na PCčku, ale vidíte, že jako menší množství hráčů tady vygenerovalo víc peněz. Nevím, jak to jako čtete, jestli vám to přijde logický, normální, ale asi bych řekl, že jako v zásadě asi jo. Jenom k tomu asi postřeh, že možná mezi těma dvěma skupinama bude trošku overlap, jo? Protože já nevím, jak všichni, co tady smidíme, tak jsme zároveň PCčkáři ta i konzoloví hráči. Jo? Já moc ne. No, Jirka spíš hraje na konzolích, no, já to mám tak jako, nevím, 60-40 třeba ve prospěch PCčka, ale jako vlastně taky jako většinu taky hodně her hrajou na konzoli. Ty máš asi pestřejší, že jo? Vy prostě hrajete jo, jako já bych to řekl, že to mám půl na půl. Ale někdy jasně. To může být chvilku víc na jasně, píčku. Jasně, no já to taky nějak jako neměřil, ale určitě dochází k nějakému překryvu. Pak se tady newsu zastavuje nad nějakýma jako trendama nebo nějakýma věcma, které spíš komentujou textově, takže obecně říkají, že prostě po té pandemii došlo k nějaký stabilizaci toho trhu. Taky poukazují na to, že víc tříáčkových a dvouáčkových vývojářů nebo vydavatelů, tak se snaží přetvářet své značky na model, jako service-based model, prostě live service záležitosti, což je asi dost viditelný, bych řekl. Nevím, zase bychom to museli jít jako vyčíslit na počtu titulů, a oni tady ostatně ani nepřidávají jako porovnání číselný, jo? Že prostě v roce 2021 těch nových tří nebo dvou áčkových her v live service modelu bylo tolik a tolik a teď, ale spíš to berou jako nějaký trend, což ale jako asi vidět je. Zároveň komentují i takovou tu obvyklou věc, která si myslím, ale není úplně nutně trendem uplynulého roku, ale něco, co v tom segmentu těch největších her je patrný dlouhodobě, a to je, že prostě ty společnosti nerady riskujou a vlastně jako nerady investují do vývoje nějakých nových značek, nerozjíždějí nějaký nový série. Samozřejmě jako čas od času tady vidíme jako nový tituly, ale prostě to, jestli se z nich stanou ty série, nebo jestli jako se prokážou jako něco, co je úspěšný, tak to je běh na dlouhou trať. A navíc to jde vlastně i proti tomu trendu těch live service titulů, kdy se ty společnosti snaží prodloužit dobu existence těch svých titulů na úkor přicházení nějakých nových her. Docela se mi tam jako líbila pak taková věc, i když to se teda týká až pak nějakých jako dalších bodů, ale dostanu se k tomu, tak já to teď jenom přečtu, že nároky na vývoj singleplayerových narrativních her, příběhových her, že se začínají blížit až skoro jako nemožným standardům. A to je docela zajímavá teze, že vlastně ty hráči mají od těch her tak obrovský očekávání, od těch velkých, největších příběhů GTAčko, jo, že to očekávání mnohdy jde strašně jako proti vůbec té možnosti těch studií takovýhle hry dělat. Strašně nákladný vývoj, prodlužující se vývoj, jo, složitý logisticky, a pak ten výsledek, že může ty hráče zklamat, protože prostě možná i po těch letech toho vývoje to očekávání, který prostě od těch titulů, od těch největších titulů mají, tak se prostě nestřetne s tou realitou. A i to může být nějaká věc, která třeba může pozměnit i jako tvář toho herního světa, nebo možná ještě menší ochotu vývojářů se do něčeho takového pouštět. S tím já celkem souhlasím, nevím, jak to vidíte vy. Jestli jo, plus máte. Minus, tak to asi reflektuje obavy vývojářů nebo vydavatelů, který minimálně takhle vystupují na veřejnost a mluví o tom, že to pro ně představuje prostě riziko a že prostě náklady na to neustále rostou a že nakonec to očekávání fanoušků může být ještě větší nebo nesplnitelný. Asi je to trošku diskutovat, tak obecně asi souhlasím, určitě je to něco, o čem se dá diskutovat. Myslím si, že tam jedna věc je to, co to očekávání fanoušků a to, jak vlastně hlasují peněženku. Jo? To znamená, může tam být nějaký negativní sentiment vůči tomu, že ta hra se třeba nepovedla, ale myslím si, že pořád, pokud to bude AAA titul v nějaký zavřený sérii, tak se bude pořád prodávat jako dobře a možná tam v tomhle tom jako nějaký pokles bych ani jako skoro neviděl. Jasně. Ale obecně s tím asi souhlasit. Newsu pak
jenom poukazuje na to, že už se obnovují dodávky těch čipů, respektive, že už to začíná jako se vyrovnávat té poptávce a vlastně na základě toho, ale zase to spíš takový logický uvažování nebo někdo, kdo prostě to trošku sleduje, tak by to asi odhad, tak očekávají, že jednoduše teďka mnohem rychleji poroste základna hráčů, který mají PlayStation 5 a Xbox Series, což by mělo z druhé strany se podpořit prostě zájem těch vývojářů, jako opravdu ty hry trochu posunout, odstřihnout tu předchozí generaci a soustředit se už právě bez nějakého rizika ztráty případných příjmů z nižšího prodeje, nižší základně hráčů na nových konzolích a vlastně přinášet teda už ty high-end tituly. Ale je to takový jako zvláštní, je to hodně ovlivněný, si myslím tím, jak ty čipy nebyly. Můžeme jenom jako spekulovat a fabulovat o tom, kolik by se prodalo konzolí, kdyby byly dostupné na krámě a každý si je mohl koupit a nemuseli jsme na to tady rok a půl v podstatě nebo je kupovat přes nějakou čekací listinu. Byť Jirka je samozřejmě teda příkladem člověka, který si impulzivně chtěl koupit Xbox a prostě ho měli v krámě, byť se koupit normálně nedal. Tak můžeme jenom spekulovat, jestli by to trochu urychlilo ten přechod z té předchozí generace na tu aktuální, ale ta zase byla tak jako silná a tak jako plodná, že prostě je to jako těžký. No. Tak dneska ty obě konzole jsou už volně dostupné. A teď jsme hlavně tak jako CCA, bych řekl, tak jako se blížíme k polovině toho životního cyklu těch konzolí, už skoro. Jo? Nebo... Abych ani právě neřekl. Neřekl bys? No. Já bych řekl, že to bude delší právě s ohledem na to, jak dlouhý je ten předchozí, jasně, no. Protože bude záležet na nějaký opravdu ty dostupující konzole pořád jsou relativně aktivní a zdá se, že neříkám, že to bude do nekonečna, ale s každou generací, byť jsou tam nějaký výkyvy, jako by se to prodlužovalo, mám pocit. Jo, že se ty konzole drží logicky, no. Víc a víc. Ten pokrok je menší, jo. A to souvisí to určitě i nepochybně s těma desítkama milionů prodaných konzolí nebo jasně. Těch systémů té předchozí generace, který je prostě obtížnější nežádoucí pro ty firmy ignorovat. No ta, a hlavně tam jsou to, že tam jedna věc, že jsou prodaný, to je ta méně důležitá věc a otázka je, jestli se ještě takovou jsou v provozu, jestli ještě na nich někdo hraje. No, ale v jednu dobu byly P4 i po nástupu PS5 nedostatkovým zbožím, takže to nejvíc no, jako... Tak to je, neopravdu, to se já jako, vím, to se dělo. Ale, no. Ale taky jsou teď nějaké čísla, kdy víš u nových her, kolik se prodalo, a nevím, to byl Horizon, který vyšel i na Last Gen na P4. No. A byly tam nějaké čísla, kolik se teda prodal kopií na P4 a mě to teda překvapilo, jak to bylo jakoby vlastně mizivý číslo. No. Hmm. Jak už dominantní v těch prodejích je prostě nová generace. Na druhé straně u her, jako je právě třeba Hogwarts Legacy, asi se nikdo nepodivujem tomu, že to na ty staré konzole míří, protože to? Když máš velkou značku, no, tak ačkoliv to může být 10% celkového objemu, třeba plácnu, tak, je to furt milion tak jsou dva, to no. Prostě miliony kusů, no, což je no. Něco, o čem si třeba jiná multiplatformní hra nemůže ani zdát při součtu všech systémů. A pak je otázka, jestli jako u Hogwarts Legacy nehraje taky, no ne, ne, otázka, to si určitě i shodneme, že tam hraje obrovskou roli ta značka. No jasně, mě, proto jo? Jsem záměrně vytáhl něco A že by potenciálně Hogwarts Legacy byl přesně ten titul, který zhora odstřihneš, odsekneš ze spodu ten poslední, abys dostal nějaký jako průměr v uvozovkách nebo jako přístup k těm hrám, ale to bychom tady museli kvantifikovat prodeje prostě celého spektra těch her, abychom mohli jako ty věci zhora ze spodu odstřihnout, abychom se dostali no, ale mimo extrém. Přijde mi, že jsme toho každý den svědkem, že neustále v novinkovém souhrnu a na webu píšeme o nově oznámených hrách a pořád furt drtivý většině převažujou nově oznámené hry, které jako... jsou oznámené i na PS4 a Xbox One. I když se objevují, ale ty jsou podle mě menšině hry, které jsou oznámeny jenom na PS5 a Xbox Series. Se píše právě o tom, jako, že tahle hra už na ty starý nevíde, no. Než jako, že tahle hra ještě vyjde na přesně. Ty starý. Jo. Furt takže je to jako drtivá takhle... většina, což je nově oznámené hry, samozřejmě jsou nějakou dobu ve vývoji, ale to je prostě nevídaný, jako, že koncem tady roku, no. Máme prostě tak dlouho ty konzole na trhu. Ale faktem je, že dneska, nebo možná už půl roku, jsou obě next-genové konzole, vlastně, nebo current, jak to dneska už nemůžeme říct, aktuální konzole už jsou jako vlastně volně dostupné. Takže jako spekulovat nad tím, kolik by se za poslední rok prodalo víc, je jako vlastně dneska si je teda každý, kdo je ten rok jako na ně čekal, tak si je mohl, může koupit. Jo. Takže já si myslím, že vlastně ten... Jo, ta prvotní neuspokojená poptávka vlastně určitě není. Byla jako uspokojená. No. To by byl ten prodej nebo nějaký generování prostě peněz, přístup k tomu, jak hráči utrácejí nebo jak třeba utrácet budou, až se to trochu změní. Můžeme se posunout trochu k těm hrám jako takovým. Já už jsem tady vlastně řekl tu jednu z těch věcí na úplném začátku, že ten live service model je něco, co se prostě projevilo jako úspěšná věc, něco, co ty vývojáři chtějí a vydavatelé. Takže jak už jsem říkal, tak v 10 nejhranějších her měsíčně, myslím tím podle zapojených hráčů, tak je 8 titulů live service, jsou to věci i starého vlastně data vydání, což je taky další takový ukazatel, že vlastně ty nový releasy, nový vydání hry nebyly schopný v tom loňském roce překonat na počet hráčů prostě ty tituly, které už jsou zaběhnutý, takže ani taková ta vlna toho jako zájmu, pojďme hrát nějak
nějakou novou hru, tak úplně neuspěla. Tam samozřejmě z těch loni vydaných titulů nejvíc bylo Call of Duty, ve smyslu počtu odhraných průměrných hodin za měsíc, ale jinak tam jsou tituly jako Fortnite, Minecraft, Roblox, a to jsou právě zároveň i ty tituly, které spolíhají do značné míry na ten live service model nebo nějakým způsobem peníze, které platíte soustavně za příchod nějakého obsahu. Jak jsem říkal, ty nároky na ty singleplayerové hry, ty se prostě začínají strašně zvyšovat, což je obrovský tlak na ty vývojáře a vydavatele, to jsme si tady tak nějak potvrdili. Live service se líbí proto, protože prostě dovoluje tu hru vylepšovat po delší dobu a zároveň tedy držet ji i naživu delší dobu, čímž to studio nebo ta společnost prostě získá nějaký stabilní přísun peněz, má to trochu pod kontrolou, ale jenom Newzoo logicky varuje nebo říká, že je to vykoupený tou nutností se o tu hru prostě starat. Takže to studio, pokud to chce dělat dobře a je to velká hra, tak ho to může vyblokovat v podstatě jako na full time a nemají třeba šanci vedle toho rozjet vývoj nějakého většího titulu. A tím se zase roztáčí taková ta spirála, potřebujeme víc lidí, potřebujeme víc peněz, potřebujeme větší studia, aby jsme to zvládali. Takže jako určitě to není jenom jako pozitivum, tady jsme našli za tou žílu, vždycky je to vykoupený prostě něčím, co z druhé strany může potenciálně chybět. Přesně, a zároveň je to vlastně bojuje ještě, jak se řekl, tu spirálu, to je docela dobrý jako označení, protože ty lidi nemají čas hrát 5-10 různých live service her souběžně. Jo, prostě každý bude hrát s kamarádama jednu, dvě, možná tři maximálně. U těch singleplayerových her dobře, ten obrat nebo ten zisk z nich je třeba celkově jako nižší, jo, protože prostě máš jednorázový příjem bez mikrotransakcí ještě třeba, když tam taky můžou být případy DLCčka, jo, a tak dál. No, ale prostě ten příjem není takový, ale bojuješ prostě s větší konkurencí a... No a ten trh je širší, že jo, spousta těch live service her prostě propadne, protože tam praní právě, no právě není příliš o tom místo, no, že... zatímco ty singlovky nebo klasický blockbustery, prostě akční adventury a podobné věci, které vydává třeba Sony, se prostě dokážou zaplatit a etablovat na tom trhu ve větším množství. No, no proto ale tak jenom tady reaguju na to, že vlastně live service, všichni naskakují na live service a třeba konkrétně od Sony jsme to viděli minulý týden, že na showcase, trend je prostě evidentní a já jsem mu to fakt zvědavý, jak se jim to bude dařit. Jo, protože... taky jsem zvědavý, no, jako protože fakt je to jako velká věc a vlastně prodlužování životnosti těch titulů je někdy až trochu nezarážející, ale jako, že bych se ani nepředstavil ještě před pár rokama. No a že nás to potenciálně o jiný hry připravuje, tak nejlíp dokládá třeba příklad GTA Online, GTA 5 a Rockstaru. Kdyby nebylo ta hra tak populární, tak nepochybně Rockstar nejenže vydal pokračování dřív, ale možná jsme se dočkali i jiných her. Jo. Mluvíme tady o firmě, pro kterou jsme si v posledních letech zvykli použít status quo, jasně, tak oni udělali nějaký Red Dead, tak je to a jinak nic. Ohlídněme jsme se 10 let zpátky, ty jako dělali i jiný hry, jiný značky v mnohem větším množství, chrlili to na každou generaci, byli schopní vyprodukovat mnohem víc her. Jako no, je to tak? Je to prostě to je docela jako něco vysoká něco, cena, kterou za to platíme. Můžeš hrát roky. No, protože do dneška, kolik je to, 8, 10 let? Od 2013 to vyšlo, no. No, tak máme 10 let skoro vlastně letos to bude 10 let od GTAčka, který se furt hraje, Fortnite je taky jako... Ale ono to má tu výhodu pro ty hráče. A s tím vlastně všichni ti noví hráči musí konkurovat a je to extrémně těžký konkurovat je Fortnite. Je to těžký prorazit, no, určitě. Pro ty hráče je to pohodlný v tom, že vlastně ta hra se jim fakt jako za ty roky pod těma rukama vlastníma vylepšuje, oni to prostě vidí, narůstají tam ty možnosti, pokud to jsou velký úspěšný projekty. Jasně, lidi by nehráli, kdyby ty hry nebyly přesně dobrý. A vlastně jako je to pro ně známý, nevypadá to jako zadek, furt je to plný obsahu, který tam prostě neustále přichází. Kamarádů. Máš tam kámoše, aspekt, jako přesně, jste zaháčkovaný, hrajete to. A když ještě si musí mnout ruce, když se bavíme konkrétně o tom Rockstaru, se přijde něco jako populární vlna prostě roleplayů, takže ti to prostě všichni streameři ti to obsadějí a lidi na to čumějí, chtějí to taky zkoušet, chtějí to taky hrát, platí si v tom všechny ty přídavky, kupují si kasína a jo, prostě jako ono to je výhodný, ale jasně, pak ty hry nejsou, nebo no, trvají dlouho. A obědí toho trendu je Rockstar samotný, jak ukázal třeba Red Dead Online. Vysoký očekávání, no, vysoký standard. To se prostě nepodařilo. To hrajou jako jenom miliony lidí, tak je to vlastně málo. Přesně. A nemá smysl přitom ani udržovat, ale přitom ten potenciál, je to ty peníze jako... už do toho byly vložený a teď najednou máš platformu, která se zjevně měla dál rozrůstat, ale už proto není ta vůle, nejsou proto peníze, protože to prostě není další GTAčko. No, můžeme se zaměřit i na ty hráče, jakým způsobem teda jako přistupují k tomu hraní, tak je tam taková ta vždycky vtipná kumulativní částka, nebo prostě ne částka, spíš množství těch odehraných hodin. Jo, tak třeba hráči za rok 2022 odehráli víc než 100 miliard hodin. To je prostě
Jo, no to. To je dobře jako zbytečný numor, prostě, jakože vlastně pro mě to úplně jako znevěrohodňuje ten výzkum svým způsobem, ačkoliv jako věřím, že k tomu došli nějakou vědeckou metodou, tak pro mě je to jako na úrovni takových těch tabulek, sranda tabulek, co vydávají vývojáři, prostě. Ještě kolik fábí, jo, prostě se úplně prostě jako nonsens, jo, jako co to by se vyrobilo prostě golfových míčků přesně. Nebo kam bychom docestovali do vesmíru, bychom 100 miliard let někam letěli. No, takže to je samozřejmě taková sranda, ale zajímavější je, že podle těch dotazníků, který teda Newsu použilo pro sestavení tohohle z toho reportu, týhletý zprávy, tak hráči, kteří hrají na PCčku a na konzolích, tak v průměru hráli 15 titulů za rok. Hráli. Hmm. Neříkám, to mě koupili, ale mně to přijde jako, že docela to je dost. No. Tak tomu tak za měsíc, ty. No jo, tak ten, kdo to zase musí pěkně jako natáhnout, až tam jsou ty, kteří hrajou dvě hry za rok. Jasně, no. A to nutně nemusí být vlastně casual hráči, to naopak může být no já si myslím přesně, že už ti dneska i ty vážní dají jenom pár her do roka, pečlivě si, anebo si naopak pečlivě prostě vybírá, je pro ně jedna hra třeba měsíčně, ne otázkou financí, ale otázkou jako volného času, je fakt tu hru chtějí hrát, nejde o nějaký ochutnávání, jako to má třeba Honza s indie hrama, protože to číslo může nafouknout o spoustu indie her, který prostě jenom ochutná, ale nedohrává, to jsou lidi, kteří chtějí prostě ty svý věci dohrát. A pokud vlastně bychom měli vzít tohle číslo, těch 15 plus her, titulů vyzkoušených nebo zahraných za jeden rok, průměrně na jednoho hráče, tak pak je vlastně, byť je to číslo jenom z Ameriky, to, který budu říkat, to je vlastně jako průměrná útrata za hry nebo za herní obsah, tak pak myslím dobře demonstruje, jak ty hry jsou dostupné. Protože průměrně v Americe, chápu, že se to nedá porovnávat s Evropou a s těma cenama, a ani na individuální úrovni, ale v tom průměru $200 za rok. Což by byly 4 hry za $50 a to vlastně neberu ani ty jako nejdražší nebo ty nejlevnější, jo, prostě, takže vlastně jako tady je vidět, že pokud si chceš zahrát nějaký hry, vyzkoušet si nějaký hry, tak to jde s nás než předtím, protože dřív nebyl Game Pass, jo, a prostě musel si fakt tu hru si jít koupit za tu cenu, za kterou se prodávala, jasně, že jsi mohl počkat na bazarovku, jasně, že jsi mohl si prostě počkat, až přijde nějaká sleva v obchodě, jo, pokud by přišla, ale myslím si, že i tohle číslo, nebo tohle prostě jasně demonstruje, že hry nejsou drahý. Že naopak hry jsou prostě fakt levný. Protože jsem jako narazil v nějaký poslední době zase jako na nějaký jako jo, to vidím taky pořád, že jako jsou furt strašně drahý. Je to úplný nonsens pro lidi, kteří se hráli alespoň v 90. letech, nehledě na jako dřívější prostě dobu nebo dřívější zkušenosti, protože prostě přesně, v půlce 90. si skoupil rok a půl starou hru za 3 táci. No, třeba taky. Určitě. Jako. Já vlastně jenom jako chci říct, protože chápu, že vlastně jako když to skrouhneme na tu individuální jako rovinu toho pohledu prostě jsem člověk, ani neříkám student, jsem prostě normálně jako táta od rodiny a prostě jako mám to tak postavený, že jako chci hrát ty hry, jo, chci je hrát, tak to je jasný, že prostě za ně utratíš hodně, že to bude stále. Já ani nemluvím o tom, že jsou levný, přechápu, že nejsou levný pro jako všechny, já jenom říkám, že jsou dostupnější, než byly, nebo levnější, než byly přístupnější. Takže je jasný, že prostě v tom Game Passu například nenajdeš prostě hry od Sony a nezahraj si prostě Uncharted, nebo já nevím, to je úplně jedno, ale ta dostupnost těch jako různých titulů, to už pak je o tom, jo, jako chci hrát hry nebo chci hrát tyhle hry, jo. Chci hrát tyhle hry, musím na ně mít peníze, když si hrát hry, chci vyzkoušet, tak jako v různých předplatných, různých prostě jako slevách, akcích na Steamech a všude možně, tak se jako člověk dostane dobře ke starším titulům třeba, ale vlastně k dobrým věcem a furt může hrát a nikdy mu to nedojde vlastně, jo. Ale tam ještě je ten aspekt, jestli můžu k tomu dodat, určitě. To je vlastně třeba to, já to teď už pozoruju na svých synech, prostě o čem se v té škole mluví. Jo, tak no. Nebo o čem se mluví určitě, na YouTube, to je o čem jako se mluví vlastně v komunitě. Důležitý faktor, já to chápu, já to jako vnímám, já tomu rozumím, ale pak je to jako drahý koníček samozřejmě, když jsi furt v obraze a furt si kupovat ty nové věci. No. No, dobře, ale v jejich případě vlastně oni hrajou jako free-to-play věci, teď prostě přišli, že chtějí zkusit Rocket League. O tom jako slyšeli, že tam o tom básní nějaký youtuber a ve škole se o tom mluví a tak to zkusili, nebavilo je to. Tak jasně. To jako hodila zkus. Takhle jako sem tam něco jako zkusej, víš. A pak si myslím, že u těch starších lidí zase je taková tendence, dobře, ty teda nekopírujou nějaký zvyky těch kamarádů, ale zase mají jako chuť. A to taky může být jako nějaký jako okraj, jo? To přiznávám, že to není třeba jako mainstream. Mají jako lidi tendenci snažit jako vědět o tom, co se vlastně vydává, jo, ačkoliv už třeba nemají často úplně jako často všechno odehrávat, tak prostě se snaží jako si držet přehled a ty základní věci se jako odehrát. Víš, aby prostě měli třeba v té hospodě nebo v té práci jako o čem se v té kuchyni jako s někým jako bavit. Chápeš? Chápu. Jo, že to třeba nemusí být úplně daný nějakým osobním jako investicí nebo zainteresováním vkusem, ale prostě snahou být i nadržet si jako by souhlas. Přehled. Jo, asi tak je. Nevím, ten přístup každý prostě ho má vlastní, no, takže
jako nechci říct, že hry jsou jako levnou záležitostí, ale dostupnou záležitostí, pokud nepotřebujete prostě hrát třiáčkový tituly, které vycházejí každý měsíc prostě a tak dále. Ale i na to je nějaký řešení. EA třeba to řeší úplně jako na PCčku skvěle. Prostě za předplatný máte jejich tituly taky k dispozici. Mm. Ubisoft taky. Mm. Zajímavá je taky, zase když trošku se scrolluju, abychom se nezasekli tady, zajímavá je i ta, nebo ten graf těch, toho počtu odehraných hodin, procentuálně v těch jednotlivých skupinách, tady je to od 0 až 25 hodin za ten celý rok, jo, podotýkám, 26 až 100 hodin, 101 až 250 hodin, tyhle ty kategorie. Tak je vlastně jako zajímavý sledovat, že v porovnání s tím rokem 2021, kdy ještě ta pandemie jako dojížděla, nebo nějakým způsobem ještě jako ovlivňovala ty naše životy, tak jak se to vlastně proměnilo v porovnání s tím rokem 2022, že vlastně jako víc se hraje kratší dobu, a míň se hraje delší dobu, když to řeknu takhle, ale je to prostě logický, já jsem říkal na tom samém začátku. Třeba tady vlastně největší propad zaznamenala ta skupina víc než 1000 hodin za rok, no, což je jako dost, to už je hodně hodin, tak to je o 37% míň než v tom roce 2021, to je prostě velký ponor. Jo? Prostě nejseš doma, nemáš na to ten čas, musíš se přesouvat z práce do práce, řešit nějaké věci, které si nuceně řešil z domu, nemusel se někam odcházet, udělal si nákup přes rohlík a pak se pokračoval ve hraní s gamepadem, který jsi měl položený před sebou. Jo, takže jako tomu rozumím a vlastně narostly nejvíc o 20% ta kategorie 26 až 100 hodin za rok. Takže to už je, ale si myslím, taková už jako hodně casual furt, jo, jakože odehrát 100 hodin za rok. Jo, to je vlastně takový. No. Takže takový ten, já nevím, 251 až 500 možná, tak tam byl drobný nárůst o 8%. Jo, nevím, jak Honzo, nevím, jo, kolik ty, Jirko, odehráješ, tak dokážu asi odhadnout. Výrazně méně než jiný. Tak jasně, no, že určitě i, jako, rozdíl, určitě i počasí v tom hraje nějakou roli. No, pokud bychom se chtěli tady bavit o nejhranějších hrách ve smyslu toho zapojení měsíčních hráčů průměrných, tak je tady hezky rozvrstvený prostě PCčko, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, já to nebudu číst celý ty tabulky, ale můžeme říct ty prvenství tak na PCčku. Typli byste si, Honza už mi to kouknul, typnul by si teda, aby to byla na PCčku nejhranější podle počtu zapojených průměrných měsíčních hráčů, nebo hráčů za měsíc. Hra, která je? Hra, titul, ano, přesně. Mau. Minecraft, Roblox nebo Counter-Strike. No, je to Roblox, no, na třetím místě, na druhém místě Modern Warfare 2 nebo Warzone 2, tam je to spojený, Fortnite na třetím. A pak je to jednoduchý na Xboxu, na PlayStationu, tam je to Fortnite na prvním místě, celkem jako podle očekávání, ale na Nintendo tam je hezký, že tam si to tako drží, to je Pokémon Scarlet a Violet. To je ta nejhranější hra na počet aktivních hráčů zapojených za jeden měsíc. Fall Guys třetí, tyva, to bych vůbec neřekl. Fall Guys na Nintendo. Mario Kart jako jo, to je držák, to vždycky obdivuju. Každým tom čtvrtletí vždycky se zaměřím na to, kolik zase prodali milionů jako pravda, Mario Kart osmičky. No. To je pravda. No ale třeba na tom PlayStationu s Xboxem na třetích místech je Grand Theft Auto 5. Tam myslím, že GTA Online určitě to bude jako tvořit ten drive, tam je vidět, jak to jako mega populární. Přitom v PCčkový tabulce top 10 GTAčko není. Možná s tím vydáním Teenage Gen verze, že to možná, jako možná, působilo. Možná, máš pravdu, jasně. No, pak je tady ještě taková hezká věc, to se mi líbilo, rozvrstvení podle žánru, jaký je nejhranější. Zase on za mě tady kouká, tak se zeptám tebe, akce, jestli nějaký. No, jsou to jako, tady jste to nazvali jako adventury, ale jsou to nepochybně akční. Dobrodružné hry, spíš řekl, bych takhle řekl, přesně tak. Mě vlastně ale jenom překvapilo, že to je nad těma střílečkama, že střílečky nejsou první. A tady se bavíme samozřejmě o tom jako share-u nebo zapojení těch hráčů, jo, procentuální. A je tady samozřejmě překryv, tady není jako do 100%, že jo, protože každý hraje různý hry, ale nejvíc hráčů, 83%, prostě řeklo, že hrajou adventury, ale 77 hraje i taky střílečky, na třetím místě Battle Royale 74% a sportovní hry 63%. Pak je tam velký propad na 46% roleplay hry, pak bojovky na 44%, protože platformovky nebo plošinovky ty mají stejně, závodní 38%, sandboxový 37% a simulace 28%. Ale ve stejném grafu je ještě právě ten jako podíl odehraného času a tam ty střílečky vedou, ačkoliv mají menší zapojení hráčů, tak ale víc času, to je nejvíc. Protože jsou prostě online často. Protože jsou prostě přesně zabíjet času. Tak Adventure Elden Ring je podle mě třeba Adventure, že jo, dneska určitě. To není střílečka. No, není to spíš RPGčko. A nebo to, podle mě to možná bude i to je roleplay, ve obou těch jako sekcích. To je zase otázka, ta jako metodologie, jestli to opravdu jsou unikátní. Jako oni teda bohužel jako v tomhle reportu z nějakého důvodu úplně přesně nerozebírají tu metodiku. Často jí mají dost jako podrobně, bych řekl, rozebranou. Ale si tady sami hráči odpovídají, tak oni se můžou označit za
hráče toho žánru a my nevíme, jestli si a pod tím termínem představuje jako to tež, jestli si prostě pod Returnal představuje akční adventuru anebo střílečku. Hmm. Pak se zabývají i takovýma jako ukazatelema věcí, které jsme samozřejmě zaznamenali ve zprávách a v novinkách, jak třeba remastery a remakey nějakých starších titulů významně vlastně jako nakopnou zájem. Jo, tak jako modelově tady vybraný řeknu CD Projekt, protože u Witcher 3 vydání té next genový verze pro PlayStation 5 a Xbox Series, tak vlastně jako nakopnul počet aktivních hráčů za měsíc po vydání o 265%. No a samozřejmě to, co jsme taky rozebírali, že vlastně nemusí na to mít vliv jenom remakey nebo remastery her, ale i oni říkají transmedia a nějaký záležitosti, takže tady zase prostě říkám CD Projekt, protože Cyberpunk Edgerunners zase byly právě jako tím boostem pro Cyberpunk 2077, kdy vlastně mezi srpnem a zářím 2022 vzrostl počet hráčů Cyberpunku o 249%, pravděpodobně s největší pravděpodobností na základě určitě, toho seriálu, což to je... To řekl o Last of Us, že to... No a přesně, stále, Last of Us, to je stejně, akorát to se týká letošního roku a to už není tady v tomhle tom zahrnutý, tak, samozřejmě. Takže to je taky takový další ukazatel. A vlastně jediný co, ještě takový jako, aby jsme i to třeba měli v hlavě, když se o tom bavíme, to je vlastně docela dobrý, jak je demograficky rozvrstvený publikum hráčský, tak vlastně pokud bychom měli bavit o hráčích na PCčku a konzolích, výjimu z toho mobilní nebo nějakýkoliv jiný platformy, 60% mužů, 40% žen, necelý 1% nebinární lidi, postavy, to myslím nebinární samozřejmě. A pokud bychom měli zapojit vlastně i ty hráče na mobilu, tak se samozřejmě vyrovnává 54% mužů, 45% žen a méně než 1% nebinárních. No a taky jsou zajímavé rozvrstvení věkových skupin na PCčku a na konzolích. Je to zajímavé rozdělení. Je to téměř rovnoměrný, přesně tak. 29% to je skupina hráčů od 10 do 20 let, protože v 10 letech nebo 10 letí byli první, který se ten dotazník ptal. Takže 29%, 10 až 20 let, 21 až 30 ta skupina, 27%. 31 až 40 let, 22% a stejný shodný množství i ta skupina 41 až 65. Takže je vidět, že to vlastně docela jako hezky prostupuje tím spektrem a že skutečně možná jak ty generace, které už s tím vyrůstaly, jak to furt tady opakujem, už vlastně jako stárnou s těma titulama, tak se to jako zachovávají, co by nějaký koníček a vlastně vstupují do těch koláčů a vlastně jako tak je tam ten pád jsou... u ty 40 už je jako zjevnej, protože to je kategorie, která sice má 22%, ale je to 25 let, že jo, jako aspoň teda 41 a 65. No, tak jasně, to je... Tak tam už ta moje věková kategorie jako jasně, výrazer, no. Ale je prostě, si myslím, jako fajn to takhle, jako... No, jo, jako, jinak jsem jako tenhle to čekal ještě výraznější. Ten sledovat, no. Pak je tady ještě rozdělení podle prostě jako toho, kde hrajou a jak hrajou, ale já myslím, že tady můžeme klidně ukončit, že jako dál už to ani nemusíme rozebírat, tam už jsou pak různý strategie, prostě jako jak crossplay ovlivňuje hraní a tak dál. Ale ty takový jako nejzákladnější věci si myslím, že jsme probrali a je to třeba i pro vás taková ta aktualizace toho pohledu, těch čísel, kolik to generuje, kolik jsme hráli her a tak dál, co je nejpopulárnější. Tak mě to vždycky jako baví se tím takhle jako prorochnit. A tak na Vortex zatím 40% že nekouká. No, to byste měli napravit teda. To je naše jako naš cíl, který bychom měli jako tady říci prostě. Na YouTube. Mě by zajímalo vlastně, jestli máte to. Máte tam teda, můžete to prozradit? No, i na webu máky, jak se, no, ale tak to jsou marginální. To jsou úplně marginální, to jsou jako jednotky no, procent žen, no bohužel, tak to prostě. A muži, musíte sem povolat tady prostě ke sledování našeho kanálu i vaše partnerky, že jo. Panterky. Tak. Přesně. Případně. No to... pokud budou muset koukat ze svého účtu, že jo, to je jak to nebude. No tak jasně, že jo. Akorát, že počkej, vlastně to je v Analytics. A nebo no. Jasně, to je audience, ale audience. Tak mám tady jako live a teď je to někde. Jako jednotky procent. Já znamená, kde se to přesně tady ukazuje. Myslím, že advanced mode mám takový, tuším. No. Mě to vždycky před, já zatím jenom řeknu, teda, dokud to, než to najdeš, mě vždycky taky rád se jako rochním tady v těch statistikách a údajích, protože mě tam vždycky se prostě, jo, ten člověk žije v nějaký představě toho, že o tom ví, že ví, jak to všechno je a kudy běží zajíc a pak tam vždycky najdeš nějaký čísla, které tě z toho úplně jako vyvedou, jo, že prostě, jak jsme tady třeba nějaká obliba žánru, nebo prostě to je jasně, no. Starší lidi, tak mě to fascinuje. No. Nastavil jsem lifetime metriku, to znamená od 11. září 2017 až do aktuálního 30. května. Tak jak si stojíme? 96,9 mužů, 3% žen. A je tam poslední rok?
za poslední rok, jestli to jako změnilo, myslíš? Zvedli jsme ženy, podle mě. Tak dáme celý 2022, jak dobře, to bylo. Určitě ženy šly nahoru. 3% přesně, 96,9 muži pořád za 2022. Slabý. A letos, letos funguje naše kampaň? Funguje. 96,2 mužů a 3,6% žen. Jdeme nahoru, ženy zoomingujou. No, tak... No, máme teda ještě jako na čem pracovat. Ženy jsou prostě, to je naše nová cílová skupina, kterou se musíme zaměřit. A ještě bychom to mohli zlepšit, ten pohled. A na odsledovaný čas, tak tam 4,4% žen. Jakože... Ženy jsou loajálnější. Ženy jsou jako o trochu loajálnější než muži, kterých 95,4. Vlastně tam jako míň mužů, který nás sleduje, tvoří ten jako poměr toho odsledování. Hmm. Myslím tím, ty, co nás followujou, tak odsledování těch videí. Tam ženy vlastně jich je míň, ale mají větší podíl. Možná ty ženy to vyzkouší a řeknou si, to jsou potenciálně docela hodnotné informace, ale nedokážou se přenést přes naši ošklivost, protože neměli bychom si namlouvat, prostě v 21. století nezáleží jenom na tom, co říkáš, ale taky, jak u toho vypadáš. Prostě já jsem tenhle týden viděl pár videí tady se Zdeňkem a musím říct, že jsme se ani jednomu z těch sex symbolů roku 2023 teda neblížili. No. To ne, no. Potřebujeme si vytrat. A pak to vždycky v tom vidcastu jako vylepšené. Ty vždycky. Honzo, ty jsi sympatiák. Každopádně to je konec tohoto tématu. A Jirka tady taky je, kromě Zdeňka ještě, tak taky to vylepší, ne? Jirka, jak no, já to hodně vylepším, to jo. Já to úplně vylepším jako děs. No nic, pojďme dál. A je tu závěrečný myšmáš. A budeme si povídat o tom, co jsme viděli, četli, sledovali, navštívili, co nás zaujalo nebo nezaujalo, co bychom vám doporučili nebo nedoporučili. A tohleto kolo tady rozjedou mý dva kolegové. Asi si to rozeberte, kdo chcete začít. Já jsem mluvil před chvilkou. Z vašeho pohledu možná to bylo přetnutý ještě nějakým jiným segmentem, ale já budu mlčet. Takže kdo chcete začít? Tak já můžu začít nějakýma zážitkama z víkendu. Jirka začne zážitkama z víkendu. Je to tvoje. Ring je tvůj. Děkuji. Ding, ding, ding. V sobotu jsem se byl podívat na legendy, na výstavu aut, festival aut, který byl v Praze, na Holešovickém výstavišti. V Praze. Co? No, byl v Praze. V Praze, no. V Praze to bylo. Včera se někdo ptal, kde to je. Já vím. Nebo ne, někdo ptal. Tonda Tripe se ptal, kde to je. Jo, aha. No, vidíš. Tak byl jsem rád, že jsem se tam byl podívat. Bylo dost lidí. Dost lidí. Akce se mi líbila. Jako byť k tomu mám nějaké jako výhrady, tak rozhodně bych si to neměl problém zopakovat. Zaskočilo mě, že to má hodně nějakou festivalovou atmosféru, že jsem si to možná představoval jako ne víc Nobel, nebo ne víc jako... Chci, abych jako zněl, že to jsem očekával příliš formálně, ale zaskočilo mě možná, že se mluvilo o nějakém dress kódu, jako i na vstupence, a že se vůbec nedodržoval, že se nedoporučovalo navštěvovat to s příliš malýma dětma, přestože to není jako zakázaný, samozřejmě to pořadatelé říkají, ale jako možná se to neúplně vždycky hodí. Tak to bylo takový jako prostě hrozný chaos a v kombinaci s tím prostředím, který je takový neutěšený, teda podle mě, to na mě hrozně působilo, jo, že to vlastně to, přestože tam byly hrozně pěkné věci, hrozně pěkný auta i nějaký motorky a že si na tom pořadatelé zjevně dali nesmírně záležet a že se k té akci připojila strašná spousta jako lidí a vystavovatelů. Tak to tak jako působilo jako vychrlený do toho prostoru, což je ale částečně teda daný tím místem, který vážně už pro mě je obtížně ho akceptuju, protože tam je prostě spousta věcí jako zničených v tom prostoru, v tom areálu, byť vedle hezký stromovky, spousta věcí jako v dezolátním stavu, něco jako rozopravovaný, ale nedokončený, šílená křižíková fontána, ty okolní pavilony, které přes veškerou jako snahu působí tak, jak působí, tak to mi jako kazilo vlastně tu atmosféru. Jo, že to nebylo to takový hezký nebo takový jako příjemný, odpočinkový, jak jsem doufal. To, co se mi líbilo, nebo to, co jsem tam viděl, se mi líbilo. Určitě jsem neodcházel naštvaný nebo něco podobného, ale odcházel jsem unavený takovej tím. A já jsem myslel spíš, že jsem tam jako odpočinu, že si zarelaxu, že to bude takový jako pohoda, že tam člověk dobije baterky a spíš to bylo vyčerpávající svým způsobem, ale vůbec to nechci, aby to vysnělo jako nějaká kritika té akce, protože si ani neumím představit, jak nesmírně náročný to muselo být, uspořádat. A vím, že nejen, že pořadatelé celé té akce se určitě museli nesmírně snažit a že konec konců za stav toho areálu nesou odpovědnost, maximálně by museli hledat jiný prostor, ale že se i ty jednotlivý vystavitelé snažili a že to je hrozně jako pestrá skupina lidí, že tam jsou jako individuální lidi, kteří mají nějaký auta, jsou tam automobilky,
a jejich oficiální dovozci, ale v jiných případech jsou to třeba konkrétní dealerství, konkrétní obchodní, který tam něco ukazuje, a pak samozřejmě sběratelé a spousty dalších, ale jako akci jsem si jinak užil. Víc podcastu paní Vigasová. Jste spolu s mamkou, takže jste to rozebrali nějak ještě? No to víš, že jsme to rozebrali, ne, dobře. To je jasný, ale v podcastu paní Vigasová. Jste měl udělat podcast, to maminku. Z toho nic nekouká, nejbližší době myslím. Škoda, tak to, v neděli jsme byli kromě jinýho se podívat v české televizi, kde jsou dvě nové výstavy. Tak nějaký konkrétní auto nebudeš zmiňovat, co ti tam jako nadchlo, byl tam nějaký Bentley? Ale jo, tak to víš, že se mi tam toho líbilo to dost. Hele, mělo tam českou premiéru nový Mustang, ta aktuální generace, ten jsem tam prvně měl možnost vidět na vlastní oči, to se mi samozřejmě líbilo. Utvrdil jsem se v přesvědčení, že se mi ta dosavadní vyráběná od roku 2015, byť s drobným faceliftem, ale proti tomu nic nemám, líbila víc. Možná časem názor změním, možná si na ten aktuální potřebu jenom zvyknout, ale jsem prostě příznivcem toho 2.15 designu té generace, která tehdy odstartovala, mě se strašně líbila, ten dojem z toho jako přetrvává, přestože do toho interiéru nesáhli 8 let, což je úplně strašný, nebo jako jenom lehce, a prostě ten je beznadějně zastaralý, protože byl už morálně zastaralý podle mě ve chvíli, kdy ho uvedli, takže třeba ten interiér toho nového, přestože do něj jsem nemohl nahlídnout, protože to auto nebylo otevřený, tak ten ze všech těch jako oficiálních představaček je jasný, že jako super moderní, pro někoho možná až příliš moderní, ale že působí víc, že už není prostě jenom tak americký, protože ta Amerika má hol ten vkus na ten interiér trochu někde jinde a Evropan by možná řekl, že jsou v tom trochu pozadu. Ale jako má svý, jo, třeba nakonec se mi docela líbí ty lomený světla vzadu, který mě na začátku příliš nenadchly. Předek je vlastně docela taky pěkný, já dokážu i popsat celkem, co mi tam chybí, nebo co mi tam přebývá. Přebývá mi vejška, je to podle mě trochu moc vysoký a tu vejšku podle mě jako zdůrazňuje skutečnost, že tam v podstatě nejsou vidět ty prolisy na těch dveřích, které předtím byly výraznější, oni tam jsou, ale jsou skoro neviditelný. Mně se líbily, když byly takový ostřejší, protože to auto pak nepůsobilo tak velký, tak mohutný. Takže to se mi líbilo. Líbilo se mi, že jsem tam viděl a dokonce hned ve třech kusech, to mě mimořádně překvapilo, Alpine A110, to je auto, který se mi strašně líbí a kdybych měl 1,5 milionu a nepostrádal ho ani ve svých úsporách, tak takový auto by jsem si rád koupil. Alpine. Je to od Renaultu, značku vlastní a to je vlastně jako retro model svým způsobem, protože to navazuje na klasický A110. Prostě, což je jako historický známý vůz, když ho uvidíš, tak určitě najdeš. Tomu, ale... jo, chápu, no. A prostě se mi líbí, on v recenzích byl hrozně chválený, u nás se prodává oficiálně necelý rok, ty tady má první zastoupení v Pyramidě v Průhonicích, chtěl jsem se tam na to dlouho podívat, neudělal jsem si čas, nebo jsem se k tomu prostě nedostal, takže jsem byl rád, že jsem ho tam viděl, mohl jsem si sednout dovnitř, to bylo jedno z těch otevřených aut. Mustang té aktuální generace v edici Mach 1, ten se mi samozřejmě taky líbil, byly tam nějaký dakarský speciály, ty se mi taky líbily, pak různý jaký bombonky, jako stará škodovka, která sloužila na letišti v Ruzini. Tohle je ten starý, tohle je ten retro model. Takže to a pár dalších věcí, které jsem fotil nebo jsem je dával na nějaký sociální sítě, ale upřímně řečeno si to už takhle jako přesně nevybavím, musel bych si tady jako na pomoc nějakým Instagramem, že bych si to tady otevřel, jestli jsem něco... Jaký auto jsi koupil? Nekoupil jsem si žádný auto. Bylo tam to policejní Ferrari. Aha, no jo. A Hyundai, jedna z automobilek, která tam měla jako svůj oficiální stánek jako automobilka, takže to bylo poměrně velkorysý, ty tam měli nějaký koncepty, to bylo docela zajímavý. Pragovku jsem vynechal, protože jsem mohl vidět tu Prahu ku Bohému, tak potom jsme se tady bavili se Zdeňkem, jaký to na mě dělalo dojem a že jako vlastně docela dobrý, takže jako určitě bych si tu akci zopakoval, ale super, líbí se mi i jako je tam Pragovka. Jo, Praga. To dělají asi 10, ne? No, malinko. No, to jako víc, ale prostě jasně, to je prostě super drahý auto jako cenou. No, spíš jako, i když jsem koukal, že někdo z té firmy říká, že to nemá rád to označení, tak to je spíš jako hyperauto než superauto. Byť teda oni, jako někdo, kdo tu Bragu zastupuje, říkal, že nemá tohle označení příliš rád. Jakože vedle toho prostě je i Lambo taková jako masovka. No, takže to. A v neděli jsme byli teda na výstavě v České televizi, jak jsem říkal, v galerii České televize, tam se pravidelně objevují nový a nový výstavy, furt tam připravují různý zajímavé věci, tak teď je tam k 70. výročí a vůbec k tomu, jak funguje televize. Je to hodně zaměřený na děti, obě ty expozice, zdůrazňuji, že jsou dvě, protože většina lidí skončí za tím shopem té televize, takovým tím jako obchodem s tím merchem České televize a jde jenom do té jedné části, ale když vejdeš do toho centrálního prostoru, jakoby do prostoru té České televize, tak tam je ještě jedna výstava, i když tentokrát teda jsem si všiml, že někoho na to upozorňuje. Moc pěkný. Tyhle ty výstavy nebo tyhle expozice jsou tradičně zdarma.
a vždycky mi přijdou, že jsou hrozně pěkně udělaný a na ty děti a takový jako interaktivní a že si s tím někdo hrozně vyhraje, jako nebo úplně mimořádně vyhraje na to, že to je úplně vedlejší produkt toho, co Česká televize dělá, nebo je to prostě vlastně součástí nějaký, to je super, nějaký no. image nebo nějakých dodatečných aktivit. Je to prostě pro mě. Vždycky je to udělaný s láskou, bych řekl, fakt se tomu obdivuju, co všechno vždycky do toho prostoru vymyslí, našlapaj. Nemá smysl, abych popisoval, co v těch expozicích přesně uvidíte, protože je to důkladně popsaný na oficiálním webu. Snad stačí říct, že pokud někoho baví televize anebo má děti, tak prostě by tam určitě měl vyrazit, že ty se tam vyřádí. A přitom tam nebejvá jako narváno. Jo, já jsem byl několikrát na různých výstavách a i tentokrát to bylo úplně v pohodě, přestože jsme tam byli v neděli, prostě po obědě v takový jako potenciálně exponovaný čas. No a pak jsem trochu koukal na nějaký věci, ale o tom nebudu mluvit dlouho, protože nemám nic moc super, spíš jsem se vracel k věcem, který jsem viděl dřív. A v obou vlastně případech budu asi mluvit o seriálu. Jedno je Star Trek, druhý je Sex ve městě, protože obě tyhle ty věci čekají na nějakou novou sezónu. To, že se chystá Sex nějaká... Sex ve městě čeká na novou sezónu. No, to já jsem dokonce ani nevěděl, že se vůbec chystá. Just Like Dead bude mít prostě druhou sezónu. Já jsem ani nevěděl, že nějaká má být. Já jsem zjistil, že když mi došel nějaký mail od HBO, tak jsem si řekl, OK, to bych si mohl připomenout jako tu první. No, to jsem ani neměl jako dělat. Akorát jsem u toho naštvaný. Vím, že už jsme tady o tom mluvili naposledy, že to nebudu znovu rozebírat. A teď už bych si ani nemohl brát jako servítky, jo, že bych musel být mnohem otevřenější. Prostě jako hrůza. Jo. Hrůza. Prostě chápu, že někdo se možná chytá za hlavu a říká si, jako, co čekat od Sexu ve městě, ale Sex ve městě určitě není jako pro každýho, nebo neříkám, že je to nějaký jako etalon kvality, ale je to prostě... Jako za mě je docela prostě v pohodě seriál, který je jako koukatelný, je mi úplně jedno, jestli jako někdo tím opovrhuje nebo opovrhuje tím, že já říkám, že to je v pohodě, ale tohle je úplně jako z jiný galaxie, prostě absolutně s ničím, co tam jako je, se nemůžu jako stotožnit, ať už jde o chování těch postav, příběh, je to prostě naprosto jako prostá zmršenina. No a druhá věc, která se chystá na další sezónu, taky bude mít premiéru v červnu, je Star Trek Strange New Worlds. Takže jsem si řekl, že bych si při té příležitosti mohl připomenout tu první sezónu s českým dubbingem oficiálním, který mezi tím vzniknul, když se to objevilo tady u nás na streamovací službě. A ten dojem je i na podruhý stejně skvělý jako na poprvý. Byl jsem zdravý, jak to na mě zase bude působit po tom Picardovi posledním a jako super, prostě asi bych už jenom opakoval to, co tady pravděpodobně zaznělo, protože si nepamatuju, co přesně jsem o tom říkal, když jsem to sledoval prvně. Skvělý jednotlivý díly, který mají nějaký jako společný příběhový arc, který překlenuje. Každá epizoda je samostatný dobrodružství, který funguje, aniž by si viděl tu předchozí, nápaditý, optimistická atmosféra, dobře obsazený, důkaz toho, že prostě i státek v 21. století může být jako optimistický, veselý, hravej, dobrodružnej v tom původním slova smyslu, že nemusí být všechno temný, dobře udělaný ty postavy, takový ty, který jako známe a byly jasně načrtnutý, tak se do nich příliš nezasahovalo a hledali se i lidi, kteří se chovají a vypadají tak jako ty původní představitelé, postavy, které podle mě byly jako podle fanouška dvourozměrný, jako sestra Čeplová, tak naopak se do nich jako sáhlo odvážnějc a prospělo to tomu výsledku. A těším se na tu další sezónu. Doufám, že to bude stejně dobrý jako tato, protože je to ultimátní důkaz, že se dá natočit novej Star Trek se všema těma výhodama, který dnešní doba přináší a přitom to může být autentický Star Trek. Stejně jako, já nevím, nová generace nebo DS9. Všechno? Určitě. Honzo? Jo, já jsem byl v té Bratislavě, tak musím pochválit všem našim slovenským divákům krásné hlavní město. Jsem tam nebyl strašně dlouho. Opravdu nedokázal jsem si vzpomenout, jak dlouho, ale možná jsem tam byl kdysi, když ještě si snad ten Kaldron. Jsme byli federace. No to asi ne, ale ne. Rozhodně teda byl hrad, byl ještě jako ohavnej, nezrekonstruovaný, takový vlastně. Ten tmavě šedivej nebo hnědej. Tak teď jsem jako dokonce vylezl nahoru na hrad a tam jako pěkný, mají to pěkně udělaný. To centrum je prostě malý, je to Bratislava, ale no malý jako prostě proti Praze, no, ale jako jinak třeba to, co tam jako vyrostlo za barák, jenom jako projíždíš prostě městem v taxíku a jako vidíš, jako, tak tam mají, třeba tady jako v Praze nepovolili žádný velký barák, že možná tak na ty pankráci něco povolili a tam fakt jsem všude viděl kolem jeden vedle druhého, 15-20 pater. Když tam byli, no jasně. Obytný, kancelářský, každý úplně jiný, vlastně dopravdu jsem byl překvapen, OK, je to teda u Vídně, tak jako jestli tam je taková tolik jako lidí, firem se tam jako uživí, budíš.
A trošku to na mě jako dělalo hezky, jako že jsem koukal teda na Slovensku, že jak to frčí, ale zase jsem si říkal, každý je prostě úplně jako jiný, hnusný. Jo, vlastně se mi to jako trošku mi přijde, že pak, když jsem šel tím centrem, tak mi to bylo líto. A vlastně nejhezčí barák, který jsem viděl, vždycky tam jdu, když jsem v Bratislavě, teda už před těma 20 lety, nebo kdy je to jejich rozhlas. Je rozhlas, no. Prostě, no, to je jako, super. No. Šel jsem dovnitř, tam nějaká jako vlastně úplně jako nesmyslná výstava nějakých starých jako galerie, ale jenom si prostě projít ten komunistický barák, který jako fakt vypadá zvenku jako nádherně. Naproti mimochodem je nějaký zase nový, myslím, že to je dokonce, nebo je to asi teda kancelář, přímo vedle toho, a tam teda skočil prý ten hlavní architekt, mi tam někdo říkal, vlastně kamarád, který mě tam odvedl, že tam prostě skočil ze zhora dolů, protože teď nevím, předávám informaci, kterou mám. Protože o tom lidi říkali, že to je komunistický barák? Ne, protože měl pocit, že to špatně postavil, že nefunguje statika, tak skočil. Na mě vždycky Bratislava působí hrozně jako město někde v zahraničí, jako jasně to zahraničí, ale jako prostě tou Dunají. No teď jsem to chtěl říct, ta Dunaj prostě jako tam... jako Vltava je... To teče, ty vole. Vltava je velká, prostě všechno, ale prostě ta šíře Dunaje je taková, jak fakt, kdybych byl prostě v Londýně jako... a sledoval Temži, nebo prostě... Víc, no. Jo, nebo byl, já nevím, prostě v New Yorku a sledoval Hudson, jo, prostě... Že, no, to je možná zbytečně moc, ale jako prostě, že to na mě prostě působí hrozně zahraničně, jo, a hrozně jako prostě, jak kdyby byl někde v nějakém Hamburku, nebo prostě takovýhle jako pocity, nebo na severu Polska, někde prostě v nějakém Gdaňsku, nebo tak, tak vždycky mám to takový jako jiný pocit, když tam jsem a když to vidím, jiný, než bych se procházel tady prostě po nábřeží v Praze, jak je to semknutý tím nábřežím, že jo, prostě, a jak je to víceméně, všude stejně široký, víceméně, já vím, že jsou tam ostrovy, někde se to rozšiřuje a tak dále, Vltava, ale ta Duna je prostě fakt obrovský tok. A protejká tou Bratislavou. To vždycky má jako... Ještě tam mají takové národní galerie zrekonstruovanou čerstvě. Tohle je přímo v centru. Jo, u toho Dunaje taky. Jako, fakt pěkně to prokouklo. To byl jako ohavný barák. A, takže jako moc vlastně Bratislava super. Viděl jsem tam vlastně, měl jsem na těch slovenských hrách roku, tak jsem tam potkal pár vývojářů. Pokecali jsme, viděl jsem nějaký hry, které teda ještě nejsou oznámený, taky na mě udělal celkem dojem, tak to bylo jako příjemný výlet. No a já vlastně nemůžu moc říct, jako co, já jsem totiž třeba, jak je hezký počasí, tak já trávím večery s klukama na kurtu nebo na hřišti. Jo, takže já vlastně vůbec nekoukáme na Sheldna, vůbec nekoukám večer na Netflix téměř, protože pak se ještě snažím, když usnou, tak se snažím ještě vyšetřit ty dvě hodinky, že něco dodělám do práce, nebo do práce, tyjo, jako prostě pro nějaký pracovní úkoly, co mám. Takže vlastně přes den já nehraju skoro teď, poslední měsíc třeba, nemám moc na co koukat. Jedinou věc, kterou jsem viděl ve vlaku, a to vám teda řeknu, i když to není něco, co bych jako extrémně pochválil, ale je to pořad, který pravděpodobně neznáte, jmenuje se to Světlu vstříc. To neznám. Neříkám to něco. Je to 12-dílný seriál, je to 12-dílný komediální seriál, na který se můžete podívat na iDNESu. Aha. Jo, jestli víte, iDNES Kino, myslím, že se jmenuje ten nevím, jak jsme to nevím, jestli to je součástí předplatného, nebo jestli to zdarma. A je to situovaný do krematoria, někde nějakým malým městě, který bojuje proti sousednímu krematoriu v nějakém vedlejší městě. No, protože tam přijde prostě nějaký politik z kraje a řekne, musím jedno zavřít. Tak za měsíce ukáže, kdo má míň prostě těch kremací a pohřbů a to zavřeme. Takže a to je jako, český? Je to český. A je to jako nadsázka? Jako... No jasně, ale chodí vraždit hlavní lidi, roli nevím, je Petr Čtvrtníček. Tím jsem asi řekl všechno. No? A jsou tam asi 4 hlavní role. Županič, tam hraje vlastně ředitele krematoria. Pak tam hraje, no to už, jo, ještě tady je napsaný, Mabulková hraje vlastně nějakou, jako tu, která dělá ty, jak se to jmenuje, že opečovává ty mrtvoly, aby jako dobře vypadaly v rakvích. Balzamovačka, přesně, děkuju. No a je tam teda, je to jako vlastně, na jednu stranu ten Čtvrtníček je prostě výborný, jo, on tam jako hláškuje, jenom přijde nová pec třeba, prostě přestane fungovat pec, tak tam s tou pecí se jako mazlí s tou novou, jo, vidět, že se to jako užívá, nebo jako takový ty jeho úplně obyčejný momenty, to on jako umí, jo, takový ty úplně všední že... věc, jen se tam opře o zeď a teď tam prostě jde ten pohřeb, tak jim říká, dobrý, upřímnou, takový jako hlášky, který tě fakt jako potěšejí, že prostě úplně jako
že to podle mě ve scénáři třeba nebylo. No ale hele, potom, já vám řeknu jeden díl, vám jako převyprávím. Že v každém dílu se stane nějaká smrt nějak někoho konkrétního a něčím oni chtějí trumfnout tu sousední krematorium. Pohřeb fotbalistů. Přijde jim prostě, pán Bůh jim dá, že někde havaruje autobus s fotbalistama. Ježišmarja, to je úplně zavolá tam vrácený. No, cringe, totální cringe, jo, sorry, že to slovo používám. Ale zavolá jim fotbalový svaz, že si přeje, aby to bylo dohromady. Jo. Takže oni udělají prostě pohřeb. Pohřby je, protože oni chtějí ušetřit, nebo ušetřit. Oni chtějí, jo, oni jsou takový, že chtějí vydělat nějaký peníze, tak je pohřby bez drezů. Ty drezy speněžej. Jo, speněžej, protože prostě si je podepíše čtvrtníček, jo, je tak, že bude předstírat podpis a speněžej. Je tam Míra Bosák na tom pohřbu. Ježišmarja. Který tam přijdou tam fanoušci oblečení v českých drezech. V českých drezech s českýma těma čepicama, jak máš třeba hokejový mistrovství světa, víš, takový ty velké čepice, no, takový vím, ty klobouky takový, klubaky, no. A teď tam teda dělá ten pohřeb a je to úplně jako strašný, až se mi to jako líbilo. Tak strašný, já, víš, taková ta 0%, prostě, jak říká vždycky František Fuka, že prostě to je tak blbý, až vlastně se mi to líbilo. Normálně jsem na to koukal 1,5 rychle. Nikdy jsem v životě na filmy nebo na seriály nekoukal jako zrychlený, ale tohle, když jsem měl v tom vlaku, jak jsem říkal, tyhle, tohle má, dohromady to má vlastně těch 12 dílů, kolik, no tak 2 hodiny, protože to je prostě 10-minutový ten díl, je to takový jako rychlý, tak jsem si to jako urychlil a vlastně, tyhle, říkám, OK, bylo to vlastně, tyhle. Když mi přijde, že prostě čtvrtníček fakt jako poslední 10-15 let hraje prostě jenom jednu a tu stejnou roli. Prostě ve všech seriálech. Jo, a je tam furt dobrý, prostě podle mě. No. Ve všech těch, a už mě to vlastně, jako, vlastně trochu štve, no, ale jako jasný. No. Kdo jsem já, abych hodnotil Petra Čtvrtníčka? No. Jinak víkend byl jsem na Spartě na tom finálním zápase. To už nevá. Vzali jsme tam konečně taky. To už nevadí. Ne, to vůbec, nikdo neřešil. Tam to prostě, oslavy. Tam se slavilo. Byli jste na trávníku? No jasně, jsme běželi na trávníček a jako to jsme si užili. Jsem teda manželku, moje paní jako jinak s náma nechodí, vždycky to je taková naše... Běžela na trávníček. Naše jako je okamžik, že s klukama jdeme na fotbal, tak poprvé jsme řekli, měl jsem prostě čtvrtý lístek, se mi povedlo koupit, tak původně... Hlasovali jste s klukama? Původně jsem chtěl se dohromady, jak to bývá v těch filmech. Tak co, řekne mamce, nebo řekne nějakým kámošovi? No, zkoušeli jsme kamarády, děda taky, no, můj tatínek nechtěl, už se mu tam jako nechtělo do těch schodů někde chodit. Tak nakonec jako žena teda šla a líbilo se, že byla v podstatě náhradník. No, hele, takhle, my jsme pak, no jasně, byla náhradník, ale to ona to přijala. A tam prostě Ale sehnal jsem lístky na relativně poslední chvíli, nebo poslední chvíli, měl jsem prostě nějaký jako ten, že online nemám jako permice, ale mám takový ten předběžný přístup a už to tam jako před očima mizelo, takový ty lístky. Jak jsem tam prostě kliknul na kousek vedle kotle. Mm-hmm. Je to teda... Nevím, kousíček. Jakože v rohu a už tam teda, prostě všichni, nikde. Normálně tam všichni stáli od první minuty před náma. Prostě všichni stáli a celý zápas prostě stáli a fandili. Jo? Navíc to byly místa, kde už evidentně byli jako pernamentkáři. Tak když jsem prostě jim řekl, slušně jsem požádal, kluci, mám tady malý děti, mohli byste si sednout. Tak oni jako vlastně na chvilku si sedli, nebyli prostě, ale jo, víš co, všude se tam jako strašně fandilo. A 9 let. Skandovalo a já jsem vlastně nemohl nic říct, protože prostě, ale neviděli jsme moc toho zápasu, jo, takže a nebylo vlastně jak to vyřešit, takže vlastně to bylo trošku jako vlastně takový nic moc. Ale pak. No ale potom prostě, že to bouchlo, my jsme běželi na ten trávník a tam si to prostě ze 10 000 Jirkovi, ale to je něco úplně nepochopitelného, proč mě. Ne, není to jenom vy na mě vždycky čumíte, když vám něco povídám, jako kdyby jste spala z višní, já to prostě jenom poslouchám. No, takže 10 000 lidí na hřišti, prostě bylo fakt, ta atmosféra byla neskutečná, jo. Musím říct, pobímali jsme se tam prostě s cizíma lidma, no, kluci se tam dávali do řeči prostě s malýma klukama a jinýma, prostě to jako, oni to samozřejmě nemají, nezažili to. Jsem se chtěl zprdele zeptat, jestli jste se objímali, jste to fakt dělali. Jo, fakt to bylo takový prostě přátelská. Jako, to je jasný. To je jasný, nebylo to nic toho, bylo to jenom prostě přátelský. Mám natrhanou trávu, že jo, v peněžence to teď nosím, ty vole, můžu ukázat trávičku. Ty vole, je krásný. Tady mám
prostě tady ta je trávníku. To by bych si to nedovolil, ale kdyby mi to ukázal Zdeněk, tak mu vezmu tu trávu a zahodím mu ji. Teďka v tuhle chvíli. Bro. A to není tráva jako tráva, ale to je jako... Jako z toho trávníku? No to já chápu. A proč jsem to udělal? Protože bych nosil trávu v peněžence. No, protože prostě je to spartianská tráva. No, spartianská tráva, to tady jsem to, že jinou jsem dal už prostě na chalupě, že jo, jsme dali prostě do trávničku, aby jsme tam měli spartianský trávníček. To je krásné. Bylo potom vidět jako dobrý záběry. A myslím, že to znamenalo, jak tam simulovali ty Spartani ten zlomový zákrok toho Ogbua, no, jak sfauloval. Ne, v tom derby na konci vlastně byla penalta. No jasně. No, a to byl jako zákrok Ogbua, který udělal sklus, prostě podkopnul mu tam nohy a tam prostě si to hráči, ty fanoušci se tam jako simulovali prostě, že tam jako někde prostě u té brány jako předstírali ten sklus na nějakého cizího chlapa, který šel kolem, tyhle byl výborný. Potom jsem zaznamenal nějaký příklad někoho, kdo fandil strašně dlouho Slávy, chodil do kotle, ale to se objevilo prostě ve kotli Sparty, ty vole. Normálně prostě to dává někde jako na Facebook. Jak je to možný? Jsem viděl jako záběry. A to bylo jako takže z něj mají srandu slávisti i Spartani samozřejmě. Je takhle, já myslím, že to bylo jako nějaké jako sáska, stand o život. Ne, prostě změnil, protože fanoušek úspěchu, že jo, tak jako změnil to. Tak to bych nikdy neudělal. No tak to byl prostě zážitek, no. Tak krásný, že... teď závidím, jste neměli prostor. Hezký, no. No a to bude asi nějak vlastně asi všechno. No mně se podařila skvělá věc, protože já jsem prostě jako... Vlastně ještě... No, no tak povídej. Vlastně. Ještě jsem to chtěl povědět, zatímco jsem byl v Bratislavě, tak se ukázalo, že moji chlapci nechtějí hrát jenom tenis, protože na který jsem mi teda dal já, že chodí k trenérem a začali chodit na fotbal. Fakt jo. Union Strašnice. Hezky. Nejlepší strašnický tým. A začali tam prostě chodit na tréninky, jako Vašík si to domluvil sám, jako napsal trenérovi e-mail, jestli tam může chodit, prostě jako trenér napsal, no hele, jako mám tady moc zájemců, on je asi zvyklý na to, když tam přijdou kluci normálně, jako tak vlastně nestíhají, ale on chodil ještě na atletiku, na tu Slávy, tak prostě vlastně výdrž měl a my teda kopeme jako vlastně furt, že někde, jak jsem se mnou, tak s kámošema chodí nebo se spolužákama po škole, takže vlastně tam jako předvedl docela slušný výkon a řekl, tak jo, tak na zkoušce ho vzali a to. A byli jsme vlastně v Konradicích na zápase už o víkendu. Tě. Už hrál jako jo? No, hrál normálně tam jako přišel. No, Bčku, jakože tam a nějaký Ačko a Bčko. Gola nedal, byl vlastně v bráně a... No, dal ho do brány. Ale on, jako hele, my fakt jako na chalupě... To je dobrý, prostě máme bránu, já na ně furt kopu, takže on jako chytá. On tam prostě tam byl nějaký tatínek, jako, který byl Američan, nebo nějaký prostě bavil se z anglicky a on říkal, that's your son? He's really good asset for the team. Takže Vašíkovi kolik, 8? 11. To už je teenager dobrý. No. Kolik měří? Jako není vysoký. Já to nekážu říct vlastně, to nevím. Víš, kolik měří to je dítě? Nevím, no. No dobře, tak pravdě, nevím, nevím, prostě tak je vlastně adekvátní tomu věku. No, není ani vysoký, ani jako nějaký nízký, ale jako chytil tam jako vlastně v té svojí polovině, co chytal, tak pustil nějaký jeden gol. Takže všichni čuměli. A to akorát já vlastně nechci se mi jako moc jezdit na ty výjezdy jako nebo vůbec jako s ním, takže to jako bude přesom ti to jako určí víkend, rozumíš, že chceš ten víkend trávit. To tak je. My ho trávíme prostě v Brdech, tak to tady to bude prostě jinak, no. A Matěj se tomu hned zase začal, ten se to taky chytnul, že chce chodit taky. Takže tak. Taky no. Do Unionu? Taky tam, no. Ale on bych chodil do mladších. No, tak ten by chodil asi ještě do přípravky. Do konce ještě. Starší přípravka, mladší žáci. Já nevím. No, myslím si, že jo, ještě to je přípravka. Pěkný. Tak, co ty jsi viděl hezkého? Nic. Ne, ale fakt jako, já jsem tady fakt přemýšlel. Už bydlíš aspoň teda? Furt ne, ale už jako, akorát mi to komplikuje život. Tak už to je fakt jako pár dní, nebo? No, prostě jako, v podstatě už by to mělo být pár dní, respektive už to musí být pár dní, protože 20. června už prostě nemám kde bydlet, takže pokud se neodstěhuju do 20. června, vypadá to, že se budu stěhovat ten víkend toho 17. 18., protože se předtím víkend myslím, ani stejně nemůže můj otec, který mi jako přislíbil pomoc, ale zároveň taky je E3, že jo, 10. 11. Dnesky. Takže 17. 18. to bude taky hodně na těsnotku, no. To bude takový, jako, že v úterý už je 20., takže v úterý už bych neměl kde bydlet, takže to bude takový jako one shot, ale to si nějak zvládnem, si myslím. No a je to teď takový jako hloupý před tím jako předáním, prostě náročný časově a vůbec jako myšlenkově a furt něco prostě se s někým přijít, hádat a řešit a domlouvat. Ale no, tak nějak to bude. Ale hlavně moje žena měla o víkendu, nebo už v pátek měla 30. narozeniny. To se říká. To se říká, to je v pohodě. Ona vypadá mladě.
tak kulatý je narozeně, to bylo fajn. A já jsem jako pro ní, všechno nejlepší. Já jsem pro ní všechno nejlepší. Já jsem pro ní vymyslel nad rámec dalších nějakých věcí, že pojedeme do Soběsuk, tam je Angus Farma, tam je taková jako restaurace pěkná. Je to, já nevím, to je u Nepomuku, takže z Plzně prostě 30 minut, něco takového. Jakým směrem? Nepomuk, jižní Čechy dolů. No. A podařilo se mi rozpakat normálně už cestou, ale jako ne dojetím, ale spíš jako strachem, protože já jsem jí neřekl, kam jedem. Já jsem domluvil prostě hlídání pro Levu, aby prostě jako prarodiče jí jako uspali a řekl jsem, že prostě jako bude nějaká akce a teď ona jako já jsem jí to nechtěl říct, ona zároveň nechtěla od mě slyšet, jako kam jedem. Myslím si, že jí vezeš na Swingers. Na Swingers ne, člověče. Každopádně... Vlastně to dopadlo tak, že ona si jako asi myslela, že jedeme někam k někomu na nějakou chatu nebo něco a že tam jako bude asi jako víc jako lidí a že zároveň asi jako proběhne nějaká... Jo, to jako tajný, jo. Nějak, no, jako, že to je party, jako večírek. Jo. Buď, anebo, protože já jsem říkal, a to prostě tak jako vzniklo organicky, ale nechal jsem jí při tom a vlastně jsem jí tím jako dokonale zmát, ale vlastně ve výsledku mi to příliš nepomohlo. Vlastně jsem jí jako dostal do toho stavu, že když jsme někdy dopoledne opouštěli ten byt a jeli jsme pak prostě k prarodičům a tam jsme byli s dítětem a pak jsme odjížděli, tak jsem jí vlastně jako přinul k tomu, ať si vezme sportovní oblečení a boty nad rámec nějakého jako hezčího oblečení. Takže si myslím, že bude nějaká jako akce. A ona má ráda různý takový jako stopovačky v lese a prostě nějaký takovýhle jako věci. To ona jako miluje. No, takže si měl prostě udělat. No a teď no to jsem měl, tak to jsem prostě nepřipadl, ona to miluje, ale jako no, já jsem jí to udělal doma, když jsem jí dával foťák, tak jsem foťák celý rozložil na milion míst bytě. A měla prostě hádanky a prostě musela lušit šifry a takovýhle jako vždycky našla tohle a tamhle to a pak jo, takže no. Ale jeli jsme tam do toho Nepomuku. A ona furt nevěděla, kam jako jedem a prostě jako co tam jako bude. No a teď furt jako něco jako hádala a typovala. A já jsem říkal, no, jsem měl jít jako přesně jako na tu sedmou. Bych potřeboval, abychom tam jako byli, tak si už jenom jako moc napřed jedem, protože jsem viděl, že máme tu rezervaci od těch 7 neděl, jestli tam bude plno prázdno, jestli nás tam vezmou dřív nebo ne, a nechtěl jsem jako čekat před tou restaurací, nebo to by ona poznala. Takže jsme i někdo jako zatočil, říkám, tak tady chvilku počkáme, jak jsme někdo zatočil nějaký vesnici, čekali jsme, čekali jsme nějakou jako vodu a furt hádal, co bude. A když jsme se skoro blížili a už tam byly vidět i ty cedule, protože už to i padlo, že jdem do té jako Angus farmy, a on říkal, ne, ale to vyhořelo, což je jako pravda, ono to vyhořelo někdy pár měsíců dozadu a teprve v květnu to otevřeli. A to vyhořelo, tam asi nic není, že jo, jako to. A teď říkám, no, a teď jsem jako zatočil, aniž bych jí řekl, před těma Soběsukem, když se jde z hlavní cesty, tak prostě, dajte si prostě, nevím, 5 kilometrů a prostě kilometr předtím je doprava ještě jiná vesnice. A on se dá obět takový trouhelník, se dá udělat. No, já jsem prostě zatočil, aniž bych jí cokoliv řekl. A ona z nějakého důvodu v tu chvíli si začala myslet, že letíme balónem. A ona má panickou hrůzu z letadel a ze všeho, co prostě se nepohybuje na zemi. A tam jsem jí má jako rozbrečel, protože jsem to jako dohrál, říkám, no tak letíme. Ona, no to já nechci, ale to já neletím. Jo, a teď prostě, a tak to se jako nepovedlo, takže jako to, tak to jsi říkal, ne, jak neletíme balónem, prostě tě, jako jo. No a tak se uklidnila, dojeli jsme do té restaurace a ona, no a proč mám to, jako, to oblečení? Říkám, no nic, to byl jsem tě v tom chtěl jako nechat, abych ti to jako neřekl. Aha, já myslím, jako nějakou stopovačku, třeba samozřejmě, já jsem to úplně posral prostě celý. No takže jako, ale pak i chutnalo jídlo, jak to bylo dobrý a pak jsme zpátky, ještě v pohodě. Ale jako, dobrý maso, jo? No, je to jako Angus Farma, že mají jako nějaký přístup k nějakému vlastnímu jako chovu a jo, je to super. Já jsem si třeba dal hrozně jako zajímavou věc, to ani mě nenapadlo to moc jako vlastně si to udělat nebo jako takhle zpracovat. Držky můžeme mít rádi, nemusíme mít rádi, já mám rád držkovou polívku, ale vlastně já jsem jako nikdy snad nejedl držky jinak než polívce. A tady je měli takový jako grilovaný a bylo to jako předkrm a bylo to asi jako když si uděláš ve Velké Británii, u nás to nedělá, ale jsou to, říkají tomu cracklings, a jsou to vlastně z kůže a s trochou vepřová kůže s trochou toho tuku a to se vlastně jako v troubě na jako vysoký stupeň se to prostě jako vypeče. No to nějaký puchýře na té kůži, osolí se to a jsou to taky jako prostě křupavý chipsy, no prostě to. A tímhle způsobem podobným oni grilovali ty držky a bylo to hrozně dobrý. Bylo to prostě jako strašně dobrý. Pak jsem si dal jsem si co jsem si to vlastně dal? To jsem úplně blbý, já jsem si dal nějaký maso, ale nevím, co jsem si dal. Vůbec nevím, co jsem si dal. Jo, žebra jsem si dal vlastně, to bylo taky dobrý. No, tak prostě žebra, ona si dala nějaký jako super burger, a ještě karpáčo měla jako předkem, bylo to jako vlastně fajn. Takže to bylo dobrý, ale vlastně jako asi fakt jediná jako věc, no. Vlastně nic dalšího jsem tak nějak jako nestih, nebo ne to, no. Moc nekoukal. Poslouchám prostě nějaký jako podcasty, ale to nic, to jsem si během mistrovství objednal. No. Na Hero jsem si objednal bomby k tyči, tak to mě vlastně jako docela baví, to je docela fajn.
A no a a viděl jsem formule vlastně. Viděl jsem formule, no. až teda se zpožděním, až pondělí někdy večer, v noci, no možná dneska je středa, tak jo, bylo to v pondělí. Tak to se mi líbilo, to bylo super. Do 54. kola nic, pak cirkus úplnej. Jo, úplně jsem tam čural krev, když jsem viděl, že prostě Lando Norris zajel prostě v jednom kole si konečně vyměnit po asi 55 kolech prostě pneumatiky, aby v 56. zajel znovu, vzal si intermediály do mokra, který už začínal stejně pršet, takže jsem vůbec nechápal, prostě absolutně jsem to nepochopil, proč to udělali. No, tak to se mi docela líbilo, to bylo docela fajn, jak všichni s tím měli trochu problém s tím mokrem na konci v Monaku, tak to bylo jako hezký. No, jinak nic, to je všechno. Jsem měl, teda ještě jsem se trošku chytnul, co jsi říkal, jestli můžu na rychlosti. Giro d'Italia, v sobotu byl takový zajímavý, byla časovka. Jasně. Roglič tam vlastně udělal ten poslední zásadní vlastně útok na žlutý, na ten růžový dres. A bylo to hrozně vtipný, protože jestli jste o tom četli nebo nečetli, prostě já taky vlastně jsem docela vždycky chytnul prostě ty dvě klíčové horské etapy. A on teda potřeboval fakt ho dohrát. Měl to našláplý a spadl mu řetěz. Takže v kopci, to plutkým kopci, spadl mu řetěz, takže sesednul, nadchodil si ten řetěz a teď prostě se potřeboval rozjet, že? Protože měl těžký převod, potřeboval by ho někdo jako roztlačil. Byl tam příběh nějaký chlapík, nějaký normální jako divák v červeným a roztlačil ho. A říká se, že mu zachránil vlastně celý závod. Celý ale pozor, jestli víte, jak Roglič bejval skokan na lyžích, to je Slovinec. Aha. Tak on byl, myslím, že juniorský nějaký, prostě byl dobrý skokan na lyžích a ten chlap byl jeho trenér. Jo, takže to byla prostě tam náhodou na tom místě jako stál. Ty poskal si, byl, jako šel tam za ním, asi mu fandit, že jo, protože jako se no, znali. No, jasně. Ne. No a když prostě ho tam viděl, tak zrovna na tom místě mu spadl řetěz, on k němu přiběh a roztlačil ho. Tak to je hustý. To je super story. To je dobrý příběh, no. No, hezký. A potom vlastně, jak jsi říkal ty podcasty, tak to je jenom takový tip. Fotbalový podcast Za čárou. Dělají to nějaký dva kluci a vlastně není to vůbec o fotbale, je to o fotbalové kultuře a fanouškovství a možná hodnotě vždycky, který jako, co se děje, kde. Chorea bitky. A kolik přišlo lidí. Jasně. A jak vlastně ty policajti to jako vlastně úplně jako nesmyslně teď to jako potírají. Musím hrozně ocenit, že mám pocit, že to jsou aspoň, teda oni to tam nějak nemluví, ale mám z toho pocit, že jsou to obrva slávisti, ale mají k tomu takový jako hrozně přístup, že vůbec neřešejí fanouškovství a jsou schopní prostě ocenit i prostě to, co se třeba jako děje na Spartě a na té Slávy, to vlastně, jo, že to neberou jako nějak přes to svoje příznictví a líbí se mi to moc, no. A mají takovou začárou. A i kdybyste to třeba neposlouchali, tak si je dejte na Twitteru, protože tam mají každý tuším pátek, mají soutěž v rámci toho podcastu, jmenuje se to Primitiv týdne. A vlastně vyberu čtyři věci, většinou to jsou videa, krátký videa různých jako fotbalových fanoušků, co se kde stalo jako na světě, jo, jak prostě se jako nevím, někdo prostě skočil nevím, třeba se tam jako posledním dílu tam bylo prostě, že někdo dával, já nevím, tam měl někdo prostě to se bude líbit zrovna Jirkovi, že tam nějaký dědek tam prostě seděl v hledišti a místo toho, aby koukal na fotbal, tak tam prostě koukal na porno a někdo tam zrovna natočil. Pohoda. Nebo si tam prostě posílají, nebo tam někdo prostě teď třeba byl, že vypil pivo a s tím sežral ten kelímek ještě. Takový tak extrémy. A oni vždycky jako vyberou jeden z nich, jako, že Primitiv týdne. Tak jenom už i kvůli tomuhle to jako stojí za follow. Takže páně, jsme asi na konci. No, je to tak? Tak co dodat? Konec myšmaše, konec vidcastu. To zbor dlouhý. Konec Vortexu. Vlastně 60, konec. Je takhle, tak se mějte hezky. Ahoj. Uvidíme se příště. Možná.